Svobodný vysílač, studio Vzájemná úcta. Pojďme se podporovat v našem vývoji na místo kritizování, propojovat na místo rozdělování, spolupracovat na místo soutěžení. Pojďme si ve vzájemné úctě předávat zkušenosti o tom, jak žít jednoduchý a šťastný život. Studio Vzájemná úcta. Od mikrofonu vás zdraví Michaela Minaříková, vítám všechny vzácné posluchače studia Vzájemná úcta zde na Svobodném vysílači, kde se v dnešním pořadu, stejně jako v předešlých dílech, budeme věnovat otázkám na pana Lumíra Lásku, který kandidoval na prezidenta 2023. Srdečně tě tady vítám, Lumíre, a těším se na náš společný dnešní rozhovor. Já tě zdravím, Míšo, a zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače studia Vzájemná úcta. Dobrý večer všem a zdravím Klárku a doufám, že se všichni máte skvěle. A mějte se skvěle. Krásný večer. Já ti děkuju a zdravím také moji spolumoderátorku dnešního rozhovoru, Klárku Šafářovou. Tak tě zdravím i já, Klárko. Ahoj, děkuji za přivítání, za pozvání k tomuto rozhovoru a vítám všechny naše posluchače a těším se. Děkuji. Než začneme se samotným rozhovorem, pro posluchače zmíním, že sérii předešlých, ale i nastávajících rozhovorů s panem Lumírem Láskou najdete v archivu Svobodného vysílače, najdete je také na YouTube a na Odyssey Rumble, a podcasty pak na Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, Pocket Podcast, Anchor a všude pod jednotným názvem Srdce Dharmy a nebo Vzájemná úcta. Naše rozhovory jsou vysílané ze záznamu a v případě, že byste měli nějaké otázky konkrétní, můžete nám napsat přes kontaktní formulář, který najdete na našich webových stránkách, ať už pro kandidaturu, tedy www.srdcenahrad.cz, a nebo nám můžete napsat také na své webové stránky www.srdcedharmy.cz. Ještě bych ráda zmínila pro posluchače, že takovou čerstvou událostí, ale v podstatě je to událost, ze které se všichni tady a radujeme, je naše tiskové prohlášení, kdy kancelář pana Lumíra Lásky informovala země BRICSu a všech 46 zemí Evropské unie a dále všechny ostatní státy na celém světě. A tato informace a v ní obsažená je o vystoupení z reinkarnačního cyklu zrození a smrti samsára. Můžete také navštívit naše facebookové skupiny Srdce Nahrad, Pán Ježíš Kristus a Buddha Shakyamuni zvaný Gautama. Tady vás srdečně zveme. V případě nás můžete ještě kontaktovat na našem e-mailu, který je srdcedharmy@outlook.com. A nebo můžete zanechat nějaký milý komentář v archivu Svobodného vysílače, ale také na již zmíněných platformách. Vašimi dotazy nebo podněty se budeme zabývat. A pokud máte konkrétní dotaz na pana Lumíra Lásku, působíme také na Telegramu, kde nás můžete najít pod jednotným heslem Srdce Nahrad, / Otázky na prezidenta, a také Srdce Nahrad, / Public. Jestliže se vám naše tvorba líbí, podpořte nás svým odběrem, lajkem, ale také sdílením se svými přáteli. A ti z vás, kteří nás chtějí podpořit jakýmkoliv jiným způsobem, prosím, kontaktujte nás, velmi si toho vážíme a těšíme se případné spolupráci ve vzájemné úctě. A my jsme si na úvod dnešního rozhovoru vybrali s Klárkou a společně s Lumírem téma strach ze selhání. A já bych se tě, Lumíre, ráda zeptala,
Jak takový strach ze selhání, z čeho vlastně plyne strach ze selhání u bytostí, proč mu podléhají a jestli je nějaká možnost, jak mu nepodléhat, jestli je možné se od tohohle strachu osvobodit. Tak se mě, Míšo, zeptej teda. Já si z tebe dělám legraci, já si je dobírám, protože ty si říkala, já bych se tě ráda zeptala. Mm-hmm. Vlastně, když řekneš, já bych se tě ráda zeptala, tak se neptáš, ale říkáš teprve, že by se z mě ráda zeptala. Jo, rozumím. A i tohle to je jako zdánlivě jakoby nepatrnost. Mm-hmm. Ale jako jsou to takový zlozvyky a takový návyky, že vlastně říkáme něco a říkáme, já bych se tě rád zeptal, třeba v tomhle tom konkrétním příkladě, a já se u toho taky někdy nachytám. Já bych rád něco a přitom jako to konkrétní, to konkretizování toho, co děláme, je, já se tě zeptám na tohle. Uh-huh. Nebo rovnou se ptát a nedávat tam, jako já bych se rád zeptal, uh-huh. když vlastně to není to konkretizování. Uh-huh. A teďka malinko odbočíme, protože to jako s tím tématem souvisí, ale je trošku z jiného úhlu to vezmeme, že vlastně my selháváme paradoxně, když nekonkretizujeme jasně, když nejsme jasní jako v našem projevu, uh-huh. když nejsme konkrétní. A my vlastně nemůžeme být úspěšní, když nejsme v tom projevu, když jsme v tom projevu nejasní. A nám jde o to jako být konkrétní, abychom byli jasní a srozumitelní, protože vlastně když dejme tomu na tomhle tom příkladu, jako řeknu, já bych se tě rád zeptal, a vlastně tak vlastně jako bych řeším slovem. Řeknu takhle, protože já bych se tě rád zeptal, ale přitom se tě už ptám, takže to vlastně nedává smysl, ta komunikace. Mm-hmm. Trošku je tam něco jako navíc, nebo je to nějaký podivný. Mm-hmm. A bylo by dobrý jakoby z těch obezliček a z těch dogmat z toho, a to je jedno, že se to tak říká a že prostě to, prostě už to tak neříkejme, jako si řekněme. Jo. Mm-hmm. Protože vlastně proč, když bych se tě rád zeptal a ptám se tě, mám říkat, že bych se tě rád zeptal, když už se tě ptám přitom. Mm-hmm. Hmm. Jenom, jo. A samozřejmě jako člověk si musí trošku lámat hlavu, jak to formulovat znova a lépe. Hmm. A naučit se to jinak a přepsat ten vzorec, ale tak to je ta výzva, že jo, tak jako. Jo, já ti, Luvíre, děkuju. Já jsem si právě vzpomněla na to, že ty, to není vlastně poprvé, kdy mi tohle říkáš, že už jsem se sama nachytala i ty mě na tom, že bych pořád něco ráda jenom. Já bych ráda, no. Přesně. No. A já jsem se všimla, že když píšu třeba e-mail, jo, textovou jako formu, když něco píšu, tak vždycky, když se nad tím pozastavím, říkám si, aha, tak tohle jo. Jsou teda ne, já bych teda neráda. Ale zatímco, když to říkám třeba takhle, když vysíláme nebo když s někým mluvím, tak ta bdělost tam úplně není. Jako. Tak, no, a to je kouzelný, že si to začínáš zvědomovat, protože když někomu píšeš, já bych ráda, tak si představ, že na druhé straně může být člověk, který třeba, já nevím, třeba tam může být paní, kterou zrovna rozněval manžel nebo dítě nebo nadřízený nebo podřízený, a ty tam píšeš, že já bych ráda, a ten člověk, který má nastavení, jako že zrovna je v nastavení nerad, že on je nějak pro něco nerad, tak on ti odpoví bez ohledu na to, co ty, že ty bys ráda, tak on, no a co, že ty ráda, si třeba řekne. Uh-huh. A odpoví ti, a třeba je tohleto slovíčko, jako je tam zbytečný, a on ti to třeba nesplní jenom proto, že zrovna máš špatnou náladu. Tak a ne, a nemá to třeba nějak, není to, nemusí to být vůbec osobní, ale on zrovna je nerád, tak proč by jakoby měl napasovat se na někoho, kdo je rád? Mm. Nebo kdo někdo by něco rád? Protože víme všichni, známe to ze vlastní zkušenosti, že když jsme neradi, tak nechceme, nemáme nastavení, že vždycky chceme někomu vyhovovat. Třeba, mm-hmm. třeba nechceme třeba, když nám není dobře, jakoby někoho poslouchat v tom, jaký jsou jeho požadavky na cokoliv. Například. Mm-hmm. Ne, že bychom neměli lidi rádi, ale sami máme třeba co zrovna dělat se sebou. Mm-hmm. No, jako ta paní třeba, po který bys ty třeba něco ráda. Například. Ano, jo. Nebo tam může být pán. No. Mm. A nebo tam může být někdo, kdo prostě je nerad. Jako má to svoje nastavení životní, je prostě nerad.
A každý, kdo je rád, jako je někdo, kdo mu vadí, protože někomu, kdo je jenom rád, tak tomu vadí lidi, kteří jsou neradi, a kdo je jenom nerad, tak tomu můžou vadit lidi, kteří jsou jenom rádi. Já to ještě, já ti moc děkuju za doplnění, Lumire, já to ještě vnímám, takže svým způsobem, samozřejmě mluvím jenom sama za sebe, že u mě je to taková jakoby podpěra, jo? Že já vlastně tím vyjadřuju vlastně tu svoji nejistotu, když řeknu, já bych ráda, že se jakoby o to opírám, když jakoby zaplňuju tu pomlku nebo to ticho, tu prázdnotu, že se tak jakoby podpírám to, já bych ráda, že tam ještě vnímám tu nejistotu, což vlastně souvisí s tím tématem strach ze selhání. Takže ano. No, na těchto maličkých detailech vlastně diváci nebo posluchači můžou vidět, že je to o té bdělosti a že je to o tom, no, o tom sem míce. A nejenom, jenom doplním ještě k tomu selhání. Vlastně, když uznáme svobodnou volbu každé bytosti a my si dáme pozor na tu formulaci jasnou, že to budeme formulovat jakoby za sebe správně a budeme vědět, že to, co formulujeme za sebe správně, přejeme všem bytostem ostatním, budeme to vědět ve svém srdci, tak jsme vlastně už uspěli. Jo, nemůžeme v tom selhat. A to, jak na to někdo, kdo je zrovna nerad a nemá rád lidi a třeba nesmýšlí s ostatníma dobře, protože je v nastavení třeba v karmickém zatížení nerad, protože je podmíněný třeba, protože se dívá třeba na svět očima ega, jako že když mi ostatní neplní to, co chci já, tak jsem nerad a budu otravovat všechny ostatní, dokud mi to nesplní, abych byl rád. A samozřejmě ti ostatní, který mu na to skočí, ne tomu ego na ten špek a začnou mu to plnit, tak vlastně si neuvědomují třeba to, že když má někdo tohleto nastavení, tak to nastavení, když to nějaká bytost má, tak nejde uspokojit. Tam můžeš házet do toho jako kotle, jak do parní lokomotivy, brikety. To může rozfajerovat jako ten kotel, ale ten kotel stejně bude pořád nerad. Že ty tam může být zatopeno, místnost může být přetopená, vlak může pálit prostě 150 km hodině krajinou, ale pořád to třeba jako nestačí, protože vlastně nastavení je nerad. Nastavení je odpor. A to vlastně, jako bych byl rád za všechny posluchače, jako aby zvítězili nad tím, přesvědčovat někoho, kdo má nastavení v odporu. Aby jako by byl šťastný, aby jsme nechtěli uspokojit někoho, kdo má nastavení nerad. Ať jako ten, kdo má nastavení nerad, převezme odpovědnost za svoje nastavení, jsem na světě rád sám. A pokud není na světě rád, tak to je jeho problém. To vlastně jako, teďka pozor, nemluvím o tom, že když má někdo nějaký trauma, že ho opustíme, necháme ho v nouzi a necháme ho křičet opuštěného, otočíme se k němu zády, to ne. Ale já teďka mluvím o takový té rozmazlenosti, že prostě toho ega, dokud mi nesplníte to, co chci já, tak vlastně vás nebudu mít rád a budu tady nerád a budu dělat rambajs. Ale jako jak to souvisí se svou náležitostí a se spoluprácí a se vzájemnou úctou, jako tohleto. A pokud tam nejsou tyhle ty atributy, tak normálně si řekněte, tak ať je klidně nerád, jako to je jeho věc. A klidně ať je nerád někde opodál, jako někde jinde. Jsme tady rádi. Jo, pokud tyhle ty atributy teda jako se na nich shodneme, že je jako v zájmu, jako společenské vzájemné úcty dodržujeme, tak to jenom je to zajímavý, kam se to vyvinulo, protože jako já jsem to vůbec tak nečekal, ale ten strach ze selhání, vlastně to kouzlo, že nemůžeme selhat, když jsme na světě rádi a když máme rádi všechny bytosti, máme je v srdci. Takže to je, že když je někdo nerád, a vlastně my se ho zeptáme slušně, a co ti vadí. A on je nerad jenom, protože mu neplníte jako to, co chce on. Tak to vlastně jako nikdo není povinen mu to plnit. Jenom protože on je nerad, když mu to nesplníte. To jako, to si zapomněl domluvit s mámou a s tátou. Že takhle to nefunguje v dospělosti. A že to je dědictví. No. A to není zesměšňování nikoho, všichni víme, že prostě když jsme byli děti, že nás bylo dost. A víme všichni, jaký jsme byli, jako že když rodiče, jako víte, jak je to, když se vylije řeka z břehu, tak víte, jak je to s dítětem, když rodič jenom lehce to myslí s dítětem někdy dobře, jak bych to řekl, chce dítěti, jakoby, aby ho to dítě mělo rádo. A to dítě je velmi, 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 jak to říct, slušně. Já to řeknu hodně slušně, vyčuraný.
A ono normálně vycítí tu slabost toho rodiče. A když ten rodič se začne chovat naprosto hada, jo, tak si třeba myslí, že to dítě ho má rádo, ale to dítě si ho neváží, protože našlo jenom slabinu jak na toho rodiče. A teďka, když ten rodič není bdělej a myslí si, jak to dítě se mi povedlo, jak mě má rádo, tak jako když takovýhle dítě potom vypustíme do světa, jako třeba ve 20, 30, 40, jako tak se tady jako dokáže vyčarovat. Jako. Tady jako s touhletou, jak bych to řekl, výzbrojí, bo já nevím, jak to nazvat, výbavou, jako mi napadla výbava do manželství, jak se dřív dělali takový ty ubrusy, jo, ložní prádlo a tohleto, no, tak si vezměte, když vypustí nějaký rodič do světa dítě a myslí si, jak je to úžasný dítě a přitom spolu mají rozehranou takovouhle hru, tak jaký to je potom trauma pro celou společnost. No, to jo. Mně k tomu napadá, že by k té výbavě, o které jsi ty mluvil, ty ubrusy a příbory a já nevím, co měli ještě dávat jako takový pytlíček, kde bude napsaná jako karma. Že to jako, no. Tak a teď teda jako předáváme ti i teda to, co jsme předali samozřejmě tobě a teď se to ovlivňuje samozřejmě navzájem. Hrajou ta opičí láska, víš, ano. Ta opičí láska tam, kde jsem tě jako já rodič, jakoby ty dítě podvedl. Jako tam, kde jsem, dejme tomu, že ty jsi moje dítě a tam, kde jsem tě, Míšo, podvedl, tam, kde jsem chtěl, ať mi máš ráda a nebyl jsem na tebe přísnej jako z principu, tak tam jsem tě podved a s tímhletím ty jsi šel, jsem tě pustil do světa a tam ty v tom světě narážíš na to, že koukáš, jako proč to nefunguje tak jako s mámou třeba nebo s tátou. A teď se strašně divíš, jako proč všichni nejsou jako ten máma a táta. A co je jako je? A ty se zlobíš, protože vlastně tam se... A najednou seš třeba nerad. Jako bytost. Jo, a to není nějak osobní vůči nikomu, ale to je obrovský trauma, protože my jsme se v souvislosti s pár bytostma jakoby o tomhle bavili, že vlastně to vypadá tak, že třeba ten člověk si vydobude jako to, co chce on vydupe, ale ve finále je to dítě podvedený. Ten člověk je podvedený, protože on neví o té možnosti, že ho můžou mít rádi třeba jen tak, zadarmo. Že nemusí sloužit jakoby tomu, já nevím, mít moc, majetek, peníze a kupovat si. Krásně to popsal jeden člověk, který kdysi byl velmi blízko darmě a on mi řekl, Lumíre, tady všichni křečkujou, mají to úplně narvaný, ty peníze hromadí to do těch váčků, jako ty křečci. A úplně jsou z toho nervózní a chtějí to dát někomu, kdo je bude mít rád. Je to ale jeden háček. Oni neví, kdo to je. Oni by chtěli to všechno, to, co tady dřou, dát někomu, kdo je bude mít rád. Pro něj by se chtěli obětovat. A pořád hledají, kdo to bude. A vlastně s tím, jakoby tady, vem si, jaká to je karma. Vem si, když si vezmeš třeba, ty jsi třeba žena a vem si, že třeba jakoby máš nějakou zkušenost jako s muži. A vem si, že muži tady jakoby hledají někoho, jako třeba nějakou ženu jako ty, kterou třeba, prosím tě, kterou chytí v úvozovkách do té své sítě pavoučí a prosím tě, já už to, prosím tě, já se ti chci tady obětovat. Já ti to chci splnit, jako jsem to třeba plnil mámě nebo tátovi. Já ti to chci splnit, ať mě máš ráda. Kam mám vysypat ty zlatý cíly a ty diamanty? Já to prostě, budu ti to nosit k nohám a já chci prostě si s tebou udělat bohyni. A ta žena, která na to přistoupí, tak vlastně podvede toho muže, podle mě, takhle to vnímám já, že ho nenechá svobodného a vlastně jako z toho muže, jakoby, může být místo muže jako nějaký pes, který jenom chodí jako lovit nějaký poklady do světa a za to, že je přinese od krve třeba, tak ta žena ho bude mít ráda. A já tohle to považuji třeba, když jsme se dostali až sem, jako já tohle to považuji jak za selhání, tak paradoxně strach za selhání, protože tam může být ta lež v tom, že když mi to teda nesplníš, tak jak je to já chci, to je karmická dohoda, když mi to tak tě nebudu mít ráda. Takže oni můžou spolupracovat ty bytosti na vzájemném zneužívání a je to jenom vzorec. A vlastně to není nějak osobní. Jo. Takže a to může být třeba ale i muž, že může jako tohle to mít rozehraný, to nemusí být jenom takhle, to může být jako, že muž je doma a dominuje ženě a žena musí jakoby hrát tu roli toho, nevím, toho lovce, který táhne mamuta a když ho nepřinese, tak muži doma nebude mít rád?
v podstatě nezáleží na pohlaví vůbec, to záleží na tom nastavení té bytosti, nebo těch konkrétních bytostí, kdo hraje poníženou roli a kdo povýšenou. Jo, já vnímám, že ty vlastně mluvíš o karmických svazcích a když jsi hovořil o tom, že by to spodléhá vlastně těm rodičům a těm podmínkám, který si třeba ať už ona sama klade na ty rodiče, nebo rodiče naopak na to dítě a tak dále a tak dále, tak já tam vnímám, že pokud si taková bytost jako má nějaký vzor těch vztahů s těma rodičema, pak si nachází vlastně i ty podobné vztahy, pak právě když je jako dospělá v vozovkách, dospělá, že jo, jenom prostě má dospělý tělo, jak já ráda říkám, ale ve skutečnosti dospělá vůbec není, protože si tam nosí křivdy a tu karmu právě. Ale že já vlastně vnímám, že pokud ta bytost prožívá ty podobné vztahy, jako prožívala, jako, dejme tomu, jako to dítě, a prožívá podobné vztahy, podobnou kvalitu těch vztahů, tak vlastně ona, přesně jak ty říkáš, Lumír, že ona ani neví, že je tady možnost prožívat ty vztahy úplně jinak. Že tam vlastně ona, jak má ty klapky na očích, že takhle to prostě je a vyhledává pořád ty stejné karmické souvislosti i ty podobné bytosti, tak vlastně tam nemá ani možnost jako rozšířit si ty hranice a třeba prožít tu vzájemnost nebo tu vzájemnou úctu, o který ani třeba neví, že existuje. To je mimo rámec chápání. No. A není to nějak jako mimo rámec chápání, že jsou pro smích, ale oni ještě nezjistili, že je možnost tady úroveň vzájemné úcty a lásky, laskavosti, že bytosti jsou na sebe zlí a pro ně to je norma. Jo, a to není jakoby zlí, jako že jsou v mých očích špatný. Oni v podstatě třeba na sebe štěkají a potřebují mít výměnu nějakou. A ta výměna o tom, že třeba já seřvu dítě a dítě mě, nebo rodič seřvával mě, když jsem byl dítě, a potom já jsem vyrostl, tak jsem s tím tomu rodiči, že teďka jsem teda rodič, že teďka závislý na mě a já mu to vracím v nějaký podivuhodný mstě. S nějakým jako pošetilým zalíbením, jako takovým jako, víš jak, nebyli jsme jiný, víš jak je to takový to mít takový to poslední slovo a dupnout si, a ta výhra. Tím podpatečkem, jako jo. Tak je to vlastně ženskost, je to jako, ale ne ve zlým, tím bych se nerad chtěl jakoby dotknout nějakých žen. Já teďka nemluvím o zdravé ženské síle, ale mluvím jakoby o takový umanutosti, jakože, tak a mám poslední slovo. No ale když si vezmeš, jakože realita nekončí a že poslední slovo jako, jakože realita nemá konec. Tak jako, jak jako, mám poslední slovo. Jo. Já teďka jenom navážu z toho, co jsi řekla na začátku. Teďka prostě oslavujeme, nebo oslavujeme, těšíme se z toho, že opravdu během prezidentské kandidatury jsme oslovili europoslance, poslance a senátory, aby podpořili naši kandidaturu na post prezidenta. Samozřejmě jsme je oslovili na poslední chvíli a nešlo nám ani tak o to, nebo jsme nepředpokládali, že jako všichni celý žhaví řeknou, no tak to je super, že nám napsali a že teda my je teda můžeme podpořit, děkujeme, to jsme vůbec jako, tak to nebylo. To je asi každému jasný. Ale samozřejmě my jsme té příležitosti, dokud ta kandidatura trvala, využili proto, aby jsme právě ty bytosti oslovili. A taková oslava pro celý národ nebo pro celý svět je, že celá ta páteř toho národa, ta vláda, ta vládní, jako prostě všichni poslanci, europoslanci, senátoři, vědí o Sanze, srdce dármy, vědí o poznání Budhy. Tam jeden z těch poslanců si vzal slovo za všechny a v kopii nám všem odpověděl. A my jsme za to rádi, protože díky tomu, že se stal jako dobrovolným mluvčím všech a začal mluvit za všechny a vzal si slovo za všechny, tak my jsme mohli mu odpovědět a dát dokupy všechny jako, a odpovědět mu jemu, ale tak, aby ostatní byli v kopii taky všichni. Jo. To znamená, a na to ještě ten pán nějak odpověděl, to se podívejte, když tak do tiskových prohlášeních na www.srdcenahrad.cz. A na to my už jsme pak neodpověděli, protože samozřejmě se dělal kampaň, komunikovali jsme se spoustou bytostí, různě jako taková osvěta, takové obrození jako mentální, duchovní pozvednutí národa, a nejenom národa, i na mezinárodní úrovni.
A pak, když už skončila kampaň, tak samozřejmě jsme zjistili, nebo zjistili, jako ještě jako člověk dělá to, co může a kam ho to pustí. A vlastně tady jsme ještě, když je člověk důsledný a pořádný, neodpověděli tomu pánovi. Čímž se omlouvám, ještě máme tam 3 poslance nevyřízený, jako který, tuším, že jsou Míšo 3, jestli se nepletu, že jo? Ano, ano. A tím jsme ještě neodpověděli. Představte si, že z celých těch, kolik je těch kontaktů dohromady? Dohromady jich může být tak 200, Lumíre, možná 200, 250. Dobře. Dejme tomu 200, 250, tak jenom pro posluchače, že když někomu slušně napíšete, tak z těch 200 až 250 lidí, kromě toho jednoho pána, který nám chtěl teda odpovědět jako za všechny, jakože si vzal tu roli toho, že mluví za všechny a že nám teda vysvětlí, proč, jako, když to řeknu, jsme spadli z hrušky na znak nebo z jahody, tak vlastně z těch 200 až 250 lidí nám slušně odpověděli 3 lidi. Jako ve smyslu, jako normální slušní lidé, když to řeknu takhle, jako že dobrý den, nezlobte se, nebo jak jistě víte, my asi, jako tady, kde se nacházíme pod tou vlajkovou lodí, kde fungujeme, nebo jak to říct, tak my máme jakoby nařízeno stranicky, že máme volit toho a toho, nebo takhle něco, když to řeknu takhle. Ano. Nebo my jdeme tímto směrem. A vlastně já bych tímto, těmto třem, zatím bezejmeným, nebudeme jmenovat, proč, ale těmto v úvozovkách bezejmenným, oni vědí, kdo to jsou. Bych rád, nebo ne, vidíš, hele, už zase bych rád poděkoval. Já jim děkuji. Ne, že bych rád poděkoval. Vidíte na tom, jak je ten návyk, jak to, že člověk chytá za půsekli ostatní a přitom tam šmajdá ve vytahaných punčocháčích jako děcko. No. A to jsi dobré, že jsi se na to ještě upozornil sám, ale to, že já bych to přešla. To je náhoda, to je jako já jsem schopen jakoby tady tumpetit a ty by si to možná ani nevšimla taky a posluchači by se možná chechtali, jak tady umí chytračí na mísu a sám už tady já bych rád. Jako. Ale tedy, já tímto děkuji a já si vážím prostě slušných lidí. Když si na nic nehrajou a můžou si třeba o mě myslet cokoliv, jako jo, ale je tam slušnost, jakože můžou si říct třeba, to je blázen, nebo oni jsou kontroverzní, nebo co to je, tyjo, to je za kolotočáře tady, jako kdo nám to tady píše, jako, dnešní světě, když se na to podíváme, jakože máme nekonečnou možností pohlaví a tak dále, tak teďka jako máme nekonečnou možností jako politických stran na prezidentů, kandidátů, jako může jakákoliv by to, já nevím, prostě, jo. Sáň s 9 hlavama a s 9 ocasy může možná už dneska kandidovat taky, jako, tak proč ne Buda. A já si vážím, že v té změně těch všech událostí a různých osobních naštvání a já nevím čeho všeho, potom všech těch, jak jsme tady už zmínili, já chci svět po mně, já si představuju, a kdo z nás někdy nebyl takový, můžeme milovat všechny bytosti s tím, protože víme, že někdy máme tendenci, že taky chceme svět, aby byl podle nás. Ne? Někdy máme tu slabost taky a chceme to všichni a můžeme všechny bytosti s tím milovat a já bych tímhletím chtěl pozdravit všechny bytosti a obejmout je v srdci a nabídnout jim to srdce a prostě říct si, hele, teď si můžeme zasmát, můžeme se mít rádi, nemusíme se pořád nenávidět, jako by pořád být v tom nastavení jako no. A když si řekneme, no jo, ale to je moje kvalita života, tak proč to takhle budu žít, co z toho? Když stejně tím ve finále nic nezískám, do futrálu jako odevzdáme tělo všichni, jako jo, no, jak řekl Alexander Makodenský veliký, nechte moje ruce viset zrakve, volně. Ať všichni vidí, že teďka budu to parafrázovat, neřekl to přesně takhle, ale ať všichni vidí, že na tento břeh jsem přišel jako holý nebo sám, nebo s prázdnýma rukama a s prázdnýma taky vody. Takže pořád stejná starodávná písnička. Takže já tímto děkuji těmto třem poslancům a Míšo, dávám si tady závazek, že jim odpovíme. Ano, ano. Takže to, já jsem si dneska na ně vzpomněl, že pořád jako ještě tady Kovářovicko byla. A
Ještě se vrátím k tomu, že jsme se teda vrátili k té odpovědi tomu jednomu z nich, který nám ji napsal veřejně tedy za všechny a už bylo jako po kandidatuře a ticho po pěšení a už vlastně takový to, jak ten svět má tendenci vyhrát na něčem se na nějakých hrách. A teďka je jedno, jestli to jsou hry boj o hrad, anebo hry olympijské, nebo hry, já nevím, jakékoliv hry. A ten boj o ty hry, aby jsme teda vyhráli, anebo jako válečné hry, to je jedno, který už tak jako legrační moc nejsou. Mm-hmm. Ale když je jakoby potom a teďka tam je takové to, jo, někdo je výherce, někdo je poražený. Mm-hmm. No a končením té kandidatury jsme to nebrali jakože poražení, protože my jsme na tom vybudovali nějakou pozici, protože teďka z pozice toho kandidáta na prezidenta komunikujeme na mezinárodní úrovni a vlastně to, jak se tady Míšo zmínila, my vlastně jsme si dali tu práci, že jsme tomu poslanci odpověděli tak, aby jsme mu jim vysvětlili reinkarnační cyklus. Mm-hmm. Že vlastně, když člověk přesáhne kolo zrození a smrti samsára, tak vlastně automaticky dochází v bytostech k vyvanutí vášní. A to neznamená, že člověk není vášnivý, jako třeba dám příklad zahradník, a nebo nemá rád něco, třeba jako já si teďka s vámi vášnivě povídám a těším se z toho a jako vášeň mi dál může zůstat, ale já nejsem otrokem té vášně, když to řeknu takhle. Mm-hmm. Je to možnost, není to povinnost, jako protože do té doby, než člověk porozumí, že má možnost vystoupit z reinkarnačního cyklu, to je vlastně ten smysl toho, co jsem sem jako Buddha přišel sdělit, tak vlastně do té doby má tendenci podléhat sklonům. Podléhá k nevědomosti. Ta nevědomost znamená, nevím, že okamžikem, kdy odevzdám tělesnou schránku, to nekončí a že se sem do inkarnací vracím. Mm. Když to nevím, mám tendenci, vlastně neuvědomuji si tu věčnost, tu nekonečnost toho opakování, toho kolečka. A když to nevím, podléhám nevědomosti. Když podléhám nevědomosti o tomto, mám sklony podléhat k závisti a žárlivosti. To znamená, hraju ty hry, že závidím někomu něco, co chci já a on to má a já to nemám. Hmm. Nebo žádlím na někoho, že chodí s někým, s kým jsem chtěl chodit já a nechápu, že vlastně tady je nekonečnou možností, s kým můžeš chodit nekonečnýkrát. Hmm. Protože ten způsob dívání se na život je omezený. U nevědomosti. Když závidíme a žádlíme, podléháme chamtivosti. To znamená, chceme hamtat, máme ten nekonečný hlad, to je to, co jsem už dneska zmínil. Hážeš do toho, do té parní lokomotivy brikety, ta fajruje, maká to, jede to 150, vyští po kolejích a letí to s větrem o závod, ale ten kotel pořád na tebe, jako z té tlamy šlehá plameny a pořád říká, mám hlad, ještě házej, ale ty neznamená, jako jsi tam otrok, jsi tam ten, říká tomu briketákovi, co hází to lopatu. Briketák. To tam prostě házíš, zničený, ale prostě lokomotiva řve, že chce jakoby, jako ať to jede dál, ale vlastně pořád tam je, ten hlad tam je pořád a ten jako to nebere konce. Mm-hmm. Ale když máte přesah kolo zrození a smrti, tak může dojít k vyvanutí jako vášní ve smyslu, že bytost se nenají toho, těch požitků, těch briket, ale nají se a to může být, každý si pod tím představí, co chce, někdo má rád holky, někdo vdolky a tak dále. Ale dojde k vyvanutí vášní ve smyslu to vědění nás nasytí, to duchovní vědění nás nasytí a my zjistíme, že když to nekončí, tak máme možnost přehodnotit celý náš život. Mm. Když zjistíme, že to je celý, že okamžik smrti nebo okamžik znovu zrození v sobě už zahrnuje okamžik znovu smrti, tak zjistíme, že tady v podstatě nic neděje v té prázdnotě. Že nabíráme pouze zkušenosti a díky tomu. To není tak, že tady máme hromadit a uspět, ale že nabíráme jenom zkušenosti. Že my nic jiného, jako než zkušenosti nenabíráme, všechno ostatní jakoby hmotné nenabíráme. A to je úplně něha osvobozující, když to jako člověk se nad tím pozastaví a řekne, je, to je vlastně milost, to je štěstí, to je nádhera. No. A my jsme tedy těm 200 až 250 kontaktů, a to je informace pro všechny lidi v národě. Že vy teďka, když komunikujete s vládou, tak se na každýho podívejte, že tu informaci do těch tiskových prohlášení srdce na hradce podívejte, že vlastně celá vláda má poznání Budhu. Mm-hmm. A to je obrovská jako fanfára a sláva. Mm, ano. Že vlastně,
když teďka ještě někdo jakoby to tam jakoby dře na sílu a chce se urvat, tak to nedělá opravdu vám lidi na schvál. On jenom dochází k pozvolnému vyvanutí jeho vášní, kdy on teprve se s tím poznáním jakoby to v něm pracuje, v každém to pracuje, jako ve mně to pracovalo, tady v Míše, Klárce, která je tady dneska taky přítomná, v každém to pozvolna pracovalo zvlášť. A ono to není žádná legrace, ono to je docela traumatický zjištění, když přijdete po tom celém evolučním vývoji, kde jste byli, já nevím, prostě pulec, žába, kuňkalka, zebra, dikobraz, já nevím, vedliva, člověk, jako ještěrka, prostě ten, krokodýl a já nevím, co všechno si představíte. A najednou jste na úrovni člověka a najednou vám někdo řekne, Buddha, že vstupování do karmy, do toho inkarnačního cyklu je bezesmyslu. A vy tak dochází ke katarzi, protože vy si řeknete, jako tak, jako, takže ty mi chceš říct, že celý to utrpení nemělo smysl. A vy řeknete, no mělo, protože bez toho, aniž bys došel sem, tak by ses to nemohl dozvědět. Nemohl by ses jakoby to skorunovat tím poznáním a nemohl by si uskutečnit své vlastní na nebe vzetí. A nám se podařilo tohleto, teda celé té páteři toho národa, té vlády, dejme tomu, když to nazveme vláda, prostředkovat v těch volbách na toho prezidenta. Prostřednictvím té kandidatury, když tak je k tomu dispozici i text, rezumé, ten je taky v tiskových prohlášení, tam je to vysvětlení, co to znamená. A to vlastně my jsme vzali a tu odpověď tomu panu poslanci, který si vzal to slovo, že odpovídal za všechny, tak to, jak jsme odpověděli my jemu a dali jsme dokopy taky všechny, teda, ať to tedy, když teda mluví on za všechny, tak teda my odpovídáme jemu, ale tedy současně taky všem, za což tedy děti, že nám tady tu cestu otevřel, ale současně i sám sobě i on ji otevřel i ostatním. Ano. Takže vlastně všichni se neustále učíme, takže to je kouzelný, takže vlastně nemusíme špekulovat na to, kdo má víc peněz nebo nemá, vlastně máme tady ty vědomosti a tu hru na ty peníze už můžeme jako se tomu trošku zasmát, jako jo, protože vlastně duševní vlastnictví a tak dále a tak dále a tak dále, tak jako co kdo má a co tomu patří, dítě, to prostě už jako přežitek evoluční. Když se tady vlastně neustále všichni ovlivňujeme a Sangha srdce darmy jako udělala to kouzlo, že to vzala a udělala úvodní košilku e-mail a prostě napsala to zemím Brixu, že vlastně tady Buddha, kancelář Buddhy zprostředkovala to poznání páteři národa. Univerzita Karlova, informace, každý kontakt na Univerzitě Karlově ty informace taky má. A teďka všechny vlády ve světě ty informace taky mají a nějaké univerzity ve světě to taky už dostávají a mají a tak všeli, jak se to děje. A to je pro nás, my jsme se o tom bavili před tímhle rozhovorem s jedním člověkem, tak jako se, je to tak významná událost, že vlastně ten přesah prostřednictvím toho poznání Buddhy dochází k realizaci, že čas neexistuje a to znamená konec věku a to znamená zlatý věk. A bavili jsme se před vysíláním s jedním člověkem o tom, že probuzeným, že vlastně stejně tak významné, jako se náš letopočet tento rok 2023 počítá od dob, kdy přišel náš milosrdný Pán Ježíš Kristus, takhle významná událost to byla, tak tento věk, vlastně od kdy se to počítá, kdy civilizace se tohoto věku drží, civilizace, která se jako inkarnuje v nekonečně opakuje, nabírá zkušenosti ve hmotě, tak teďka, jak je ten svět propojený a ty informační toky lítají sem a tam a můžete vlastně dneska oslovit kohokoliv, tak vlastně tento věk končí, že ta událost je stejně významná, jako byla významná ta doba toho Ježíška, který přišel s tím poznáním, že už se nemusíte tady křižovat, navzájem křižovat mezi sebou, my jsme přišli vlastně říct to samé, co on. A vlastně přišli jsme se zprávou, nebo ze zvěstí, nebo nazvěte to, jak chcete, s radostnou novinou. Pamatujete si přece píseň Narodil se Kristus Pán. Vysel se. Růže kvítek. Vykvět nám, radujme se. A teďka ten Kristus Pán není ten z růže kvítek jako jenom on. To je příležitost pro každýho, že z růže kvítek, jako z toho poupáta, z toho dítěte. Dítě je vlastně z pohledu Buddhy, jsou bytosti, které jsou ponořené do kola zrození a smrti samsára a nevědí, že můžou vystoupit
nad hmotu, že se můžou těšit na nebevzetí, tak to jsou poupata, pupeny, děti. Ale z lůže kvítek vykvetnám je ten člověk, který uskutečnil budhovství na nebevzetí a teďka se to z lůže kvítek vykvetnám děje pro všechny. V tomhletom ohledu je to obrovský, když se podíváte na to, že vlastně přinášíme odpověď na ukončení všeho. Pokud přinášíme možnost jako vystoupit z reinkarnačního cyklu, tak přinášíme odpověď na ukončení o všech nemocí, všeho stárnutí a všeho umírání. Mm-hmm. To znamená, když se poslechnete pohádku Tři zlaté vlasy děda Vševěda, tak to je vlastně ta pohádka je o nás v uvozovkách. Když si poslechnete Převozníka jako plaváčku, proč jako zjistí mi tam u Vševědy, jak dlouho tady budu převážet, a plaváček mu to teda řekne, ale nejdřív se nechá vystoupit na druhém břehu, tak vlastně jo, dobrý, ale až mě převezeš, tak ti to řeknu, co řekl Vševěda, a on mu říká, já ti vyklopím, ho vydírá. Hmm. Takhle vlastně se bytosti tady vydírají, který trpí navzájem, protože všichni jsou nešťastní a všichni hledají odpovědi a nikdo je nemá. A plaváček se nenechá vydírat a řekne, hele, já ti to řeknu, ale až mi, když mi vyklopíš, tak se to nedozvíš. Takže ten, kdo má vědění, má v rukou jako moc, jako se nemusí nechat vydírat, když to řeknu takhle. A tím si všimněte, že plaváček ještě, i když má rád toho, kdo ho požádal, ať mu to zjistí u děda Vševěda, tak ten, komu plaváček pomůže, tak nakonec ještě plaváčka vydírá v tom utrpení. A teďka on teda vystoupí na břehu a teče opodál a volá, předej to prvním, kdo tady bude okolo. No ale jako co je to veslování? Co je ten převozník? No převozník je, že brázdíš vlny té samsáry nebo té mysli, na to, co chceme, a seš tu, dokud nedokážeš vystoupit nad tu mysl, nad to smyslové vnímání reality a musíš se zmotňovat, inkarnovat ve hmotě. A my jsme přinesli odpověď na to, jak už to dělá. Existuje dokument 40-vteřinová darma, dostupná na našich stránkách srdce darmy, srdce-darmy.cz. Existuje konec karmy život věčný, existuje, to je na YouTube video, existuje srdce darmy a nebnávod k sobě. Takže to ještě jenom tohodle, k tomuhle, já jsem se k tomuhle chtěl vrátit, protože teďka tady se tak jakoby hodně komunikují volné zdroje a mám to uvolnit. Spoustu se objevilo takových bytostí, které mají volné zdroje, volné energie, chtějí to jako zprostředkovat ostatním, bojí se, že je zabijou, buď to od nich koupí za miliardu a seberou jim to jako patent nebo když neposlechnou a dají to lidem, nebo když tím budeš podnikat, tak tě zničíme, dají jim v podstatě nůž na krk. No a teď si vemte, že my, co se týká těch volných energií, jako jsme přišli, jako že už to klidně uvolněte, protože my jsme přišli s tím, jako že konec inkarnace. Takže už to klidně můžete, jako že ten zlatý věk je tady a už to můžete uvolnit všem, protože vlastně i ti, kteří si nepřejí, aby to bylo uvolněno, dostávají možnost už se neinkarnovat a to je pro ně taky milost. Takže vlastně už ani oni na tom nemusí sedět. Ano, ano, děkuju. Já ti moc děkuju a mě k tomu napadlo, že co takhle vyzvat i naše posluchače, teď mě to tak spontánně napadlo, uznáte za vhodné naše posluchači, věrní posluchači i nevěrní, kteří jste tady třeba poprvé. Nevěrní posluchači. Tak pokud uznáte za vhodné, tak určitě dokument, který zmiňoval Lumír, tedy 40-vteřinovou darmu, s kýmkoliv, koho uznáte za vhodné, ať už je to bytost, které přejete, nebo vnímáte, že se velmi trápí a zápasí právě jako ten převozník na těch vlnách toho světa, té samsáry, tak rozešlete tuto 40-vteřinovou darmu komukoliv, komu uznáte za vhodné a tak mě prostě napadá, co kdybychom to rozšířili na kohokoliv, kdo se chce podílet na šíření budova učení, takže určitě je tady ta možnost a určitě nás bude i zajímat, pokud byste nám chtěli dát zpětnou vazbu o tom, s kým jste to sdíleli. Určitě nás to zajímá, mě osobně určitě ano. A můžete nám napsat a dát zpětnou vazbu, takže tak to ještě za mě k tomuto. Já ještě doplním, existují takový tři zásadní jako videa v češtině. Dvě jsem zmínil, srdce darmy, dharmy a nebnávod k sobě.
Konec karmy, život věčný a ještě jedno video, které se jmenuje Miluji tě, uděluji ti milost. A tam je přesně popsaný, jak trpí bytost, která vlastně nemá to poznání Budhů, co se v ní odehrává na psychologické úrovni. A tak, no. A já, Míšo, děkuji za tuhletu výzvu. Sdílejte to poznání, protože vlastně čím víc bytostí se tohleto dozví, tak čím dřív jako bude rozptýlená ta základní nevědomost, tím dříve nastane klid a mír na planetě, protože když bytosti nemají poznání Budhů, tak bytosti, já to zopakuju, jaká je míra nevědomosti, to znamená absence poznání, nevím, že je možné vystoupit z reinkarnačního cyklu, z koloběhu zrození a smrti samsára, tak když nevím, tak mám strach a bojuji o život, v jakémkoliv nastavení, v jakékoliv úrovni bytosti a k životu přistupuji ne jako k možnosti, jako je, to je radost, krása, včeličky, zahrádka, ale přistupuji k tomu bojovník, jako nějaký voják, který chce v zákopu přežít. Bojuji vyloženě o život, ne protože bych musel, ale protože mám to nastavení. Mm. Jo. A teďka, když mám to poznání, není tu nevědomost, není tu žádlivost, závist, není tu chamtivost a není tu nenávist. Jako, a když tu není nenávist, tak tu nejsou spory na úrovni sousedských vztahů anebo na úrovni mezinárodních a nejsou tu války. Takže naše kancelář jako prostě vyslanci celosvětového míru komunikujeme tohleto samozřejmě s vládama. Ty informace mají. A prostě ať s tím pracuje to, pracuje to a vlastně je to, když se vrátím, je to vlastně absence strachu ze selhání, protože vlastně je to milost obrovská pro všechny bytosti, které prostě neustále v tom životě chtějí uspět. Pak jako náš milovaný hlavní patron, vznešený Buddha Shakyamuni, zvaný Gautama, těm bytostem říká smrti zasvěcení. To znamená, oni vyznávají víru ve smrt. A pak, když se znova inkarnují, tak znova věří ve smrt a oni věří tomu, že musí dřív, než umřou, uspět. A oni v tom tlaku na sebe, který pod vlivem té nevědomosti, který na sebe vytvářejí, pořád tlačí na sebe, že musí uspět. A my, když těm bytostem nebudeme rozumět, a neposkytneme jim porozumění a nezprostředkujeme jim základní poznání Budhů, tak oni budou vedle nás tlačit na pilu a budou chtít uspět a oni klidně proženou s kartovačkou kohokoliv potkají jenom protože oni si myslí, že to je úspěch. Mm-hmm. Oni si špatně vysvětlují, podobně jako zemědělec sklízí kukuřici kombajnem, tak jsou bytosti, který sklízí lidi, protože to považují za úspěch. Jo. A to je odvrácená stránka té té reality těch bytostí, které nosí růžové brýle, ale tak to je. Tady jsou bytosti, které hluboce trpí a my jsme dospěli do situace zlatého věku, posledních méně než 500 let této reality. A já bych ještě odkázal na průvodce na stránkách srdce-dharmy.cz, ať se když tak spojí. A chtěl bych, jako ještě co se týká takový ty hry na peníze, kdo je chudák, kdo je boháč, kdo je poddaný, kdo je nařízený, kdo je podřízený a tak dále, tak zase s ohledem na hlavního našeho patrona nebo na jeho odkaz, který reprezentujeme, na odkaz vznešeného Buddhy Shakyamuniho zvaného Gautama, on říká jasně, že bytost je vznešená podle toho, jaké úrovně dosáhla poznání, ne podle toho, kolik má peněz nebo do jaké kasty patří. Ano. Jo. To znamená, že to poznání, že bytost může být vznešená každá a že její vznešenost odráží, úroveň její vznešenosti a důstojnosti odráží to, jak je inteligentní přece, a ne to, jestli má 5 zlatých cihel nebo kufr diamantů. No. Tady by, teď jsem si vzpomněl, Míšo, ty se tak směješ, já jsem si vzpomněl na film Konec starých časů. Takže pro pamětníky, protože já už trošku jsem mezi pamětníky počítám, protože když se podívám na to, kolik je tobě v uvozovkách v té tělesné schránce a kolik mě, tak já už jsem taky trošku pamětník. Takže ten, kdo zná Konec starých časů, tuším, že to je poslední film, kde hrál pan Hrušinský, nejstarší, ale jsou tam všichni tři hrušinčtí. A takže porozumí, jako že vlastně tam vlastně
tam je vidět jakoby ta smetánka, jakoby ta přetvářka společenská, ale vlastně člověk, který má srdce na pravém místě a který je trošku bohem, jako a ta společenská smetánka by ho chtěla načapat na něčem, že je třeba strašný a v něčem, já nevím, ne podle toho, jak by měl vypadat, ale on vlastně ukáže, že vlastně nezneužije člověka v nouzi a ukáže tam ty pravé cnosti toho rytíře, nebo jak to říct, jako jo. Takže tolik tomuhle. A chtěl bych ještě dodat, nebo hele, a chtěl bych ještě dodat, a ještě dodávám. Vidíte, jak je to zažitý, přátelé, takže vlastně to, když někoho poučujeme s láskou, tak si vytvoříme bič sami na sebe, je to dobře vlastně ve finále, takže já ještě dodám teda k tomuhle, že ta hra na ty peníze má dát i dál a budeme to účtovat a budeme jakoby fakturovat to někomu, kdo je tady od toho, aby naši nespokojenost, jakoby myslím, aby nám naplňoval naši spokojenost, aby on jako poddaný uspokojoval naše potřeby, to je taková zvrácená nějaká iluzorní představa. Přitom většinou ten, kdo tou představou trpí, si neuvědomuje, že je závislý na těch poddaných a tedy je sám závislý a tedy jakoby, pokud se neobejde bez poddaných, tak vlastně žádnou důstojnost ani nemá, ne? Pokud to není přiznaný, pokud tam není úcta k těm poddaným a nestarám se o ně s láskou a nejsou poddaní jako ve smyslu poddaní jako pode mnou, jako že já jsem namyšlený ignorant, ale jako jsou to poddaní, protože třeba nemají tolik inteligence třeba a já tu inteligenci mám, ale to neznamená, že jsem namyšlený, ale v tom případě jim posloužím jako správce nějakým způsobem toho státu. A nemluvím teďka o sebe, mluvím o jakémkoliv zřízení kdekoliv, jako ve vesmíru, jo. Tak vlastně jakoby můžu být třeba inteligentnější, ale na základní úrovni tam musí být rovnost, ne? Jinak nemůžu být šťastný. No. A já tady tomu dodám, že požádali jsme o laskavost v souvislosti s kampaní prezidentskou několik bytostí a teďka nemluvím jenom přímo o bytostech kolem nás, který poznání Budhy absolvovali a který si uvědomili stav Budha základní, ale i jakoby, z čeho se těším, Míšo, je, že z čeho mám dobrou náladu, zvláště dneska, je, že je čím takový jako střípky, jako když režujete zlato, jako v tom, jak bych to řekl, v tom potůčku, jako a objevíte tu hrudku malinkou, nebo ten kamíneček toho zlata, jako že se takhle objevují bytosti, které si uvědomují tu hloubku toho, co tady děláme, děkují nám za to a prostě nějakým způsobem se ptají, jak nám můžou prospívat a třeba my po nich něco chceme, co normálně jakoby jindy bychom museli platit a oni za to nechtějí peníze. A oni řeknou, já jsem to chtěl udělat rád a děkuju, že jsem mohl. Ta důstojnost jako toho děkuju, že jsem jako mohl jako něco vám vrátit, obdarovat, protože Buddha, který sdílí poznání Budhu, většinou riskuje divné kejhák, jako, když to řeknu takhle na rovinu. A on tu cestu, podívejte se, jak dopadl náš milosrdný Pán Ježíš Kristus. Jak to říct, tím nechci říct, jako, že dopadl v roli oběti, že to současně nebyla jeho volba, byla. Ale o to víc můžete vidět, jaká to je dimenze, co je schopen někdo, kdo se nemusí inkarnovat, udělat, že sem jde, aby lidem jako zvedl, jakoby to hledí těch očí zahleděno do toho utrpení dolů a on je pozveden nahoru k tomu nebi a řekne, podívejte se, může to být lepší, než to bylo. A to je něco mimo rámec chápání, mimo běžný rámec chápání a bytosti teďka to poznání mají. A pozvolna, já to normálně vnímám bytostně, a bytosti mi to dávají najevo, že každý den od té kandidatury na post prezidenta bytostem začíná docházet motivace a v nich to pracuje a jakoby tíhne ta vážnost toho, co se tady odehrálo. Jako to zraje, jako hermelín naložený, nebo já nevím, jak to. Takže já tady děkuju všem bytostem, které rozumí tomu, že tři klenoty, to je Buddha, ten, který uskutečnil absolutní poznání. Dharma, to je vlastně nauka buddhovská, která směřuje k absolutnímu poznání. A sangha, to je společenství blahovolných přátel, kteří se ve vzájemné úctě podporují
k dosahování nebo v dosahování poznání Budhu, aby mohli naplnit potenciál, plný potenciál Budhy. Takže já děkuji všem bytostem, které se připojují ke službě třem klenotům a které si uvědomují, že vlastně to není o tom, jako jestli Lumír se předvádí, nebo Sangha srdce darmy se předvádí, nebo jestli někdo chytračí nebo nechytračí. Ale je to o tom, že když si vezmete hodnotu všech škol, já nevím, Oxford, prostě, já nevím, jak se ty všechny školy jmenujou, a kolik tam stojí školní, a já nevím, co všechno, a prestiž, a tajto, a tamhle to, a tohleto. A my jsme tady přišli s absolutním poznáním a sdílíme ho pro všechny, nezištně, a tady to je. Takže já vlastně jako děkuji všem, kteří si to uvědomí a kteří jsou natolik inteligentní, že si toho váží a že si uvědomují, že mít možnost vystoupit z reinkarnačního cyklu a uskutečnit na nebevzetí je víc než cokoliv, čemu se tady bytosti věnují. A ne proto, že by to všechno ostatní bylo špatný a že tím pohrdáme. Ale protože prostě je to nad tím. Jako v rámci evolučního vývoje bytostí. Tak doufám, že jsem se moc jako nezapovídal, aby se taky dostal na klátku trošku, ale tak nějak takhle plyne. Já děkuju, Lubíro, že to říkáš, já na Klárku taky myslím. Já jsem chtěla ještě zmínit, nebo já zmiňuji tedy, že všechny ty dokumenty nebo ty články, texty, které jsi zmiňoval, tedy ať už to bylo Miluji tě, nebo Srdce darmy, aneb návod k sobě, konec karmy, aneb život věčný a 40-vteřinovou dharmu, tak dáme do popisku tohoto videa, ať tam máte veškeré odkazy, které jsou potřeba. Máte to všechno při kupě, takže takhle jsem ještě chtěla... Já teda do toho ještě vstoupím, bude to teda na kanálu YouTube Srdce darmy. Ano. Aby se to tam v tom popisku videa mohli najít. Jo, možná děkuji. To jde i dát do popisku svobodného vysílače, jde, to nevím, ale... určitě, určitě jde. Jenom takhle. Děkuju za doplnění. No, já bych dala píseň a po písni mě zajímá, co si o tom myslí Klárka. Já bych dala píseň. Ano, dáme píseň, posluchači, co si já o tom... Já dám píseň, Budeme po sobě teďka, jo. Tak jo, půjdeme si pokrčit. Dobrá tedy, tak jo. Tak, tak jo. Tak se uslyšíme po písničce zatím naslyšenou. Ride my bike with no handlebars, no handlebars, no handlebars. Look at me, hands in the air like it's good to be alive. And I'm a famous rapper even when the paths are all crooked-y. I can show you how to do-si-do, I can show you how to scratch a record. I can take apart the remote control, and I can almost put it back together. I can tie a knot in a cherry stem, I can tell you about Leif Erikson. I know all the words to De Colores, and I'm proud to be an American. Me and my friend saw a platypus, me and my friend made a comic book. And guess how long it took, I can do anything that I want. Cause look, I can keep rhythm with no metronome. No metronome, no metronome. And I can see your face on the telephone, on the telephone, on the telephone. Look at me, just called to say that it's good to be alive. In such a small world, I'm all curled up with a book to read. I can make money, open up a thrift store. I can make a living off a magazine. I can design an engine, 64 miles to a gallon of gasoline. I can make new antibiotics. I can make computers survive aquatic conditions. I know how to run a business, and I can make you want to buy a product. Movers, shakers, and producers. Me and my friends understand the future. I see the strings that control the system. I can do anything with no resistance, cause I can lead a nation with a microphone. With a microphone, with a microphone. And I can split the atom of a molecule, of a molecule, of a molecule. My reach is global, my tower secure. My cause is noble, my power is pure.
than a million vaccinations. Or let them all die in exasperation. Have them all healed from the lacerations. Have them all killed by assassination. I can make anybody go to prison just because I don't like them. And I can do anything with no permission. I have it all under my command because I can guide a missile by satellite. By satellite. By satellite. And I can hit a target through a telescope. Through a telescope. Through a telescope. And I can end the planet in a holocaust. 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 I can ride my bike with no handlebars. No handlebars. No handlebars. Vítám zpátky posluchače Svobodného vysílače po písničce. Tahle písnička byla na Lumírovo podnět, Lumírovo přání. A já jsem se tě, Lumíre, chtěla zeptat, jestli bys nám k něco řekl, když byla na tvé přání, prosím. Jo. Děkuju, Klárko, tak se mě zeptej, když bys mě chtěla zeptat. Takže jsme zase u toho. No, na tom vidíte, jak je to zažraný. A potom Klárka tam má ještě téma marťánkování, tak to bychom na to mohli možná potom navázat. Že to s tím vlastně taky pořád souvisí, s tou definicí toho sebevědomí. Co to je sebevědomí? A s tím souvisí samozřejmě jazyk. No, písnička s názvem Handlebars od skupiny Flobots. Doufám, že vyslovuju správně. Já doporučuji každému, ať si ji pustí, třeba ještě jednou, a ať si podívá na texty, lyrics, ať si text přeloží. A v podstatě to je, když to zjednoduším, tam je refrén, a to je I can ride my bike with no handlebars. A to znamená, podívej, nebo hele, v uvozovkách hele, dokážu řídit kolo bez držení, bez řídítek. Jo. A tam je, to je vlastně refrén, a vlastně na tom vidíte jako to dítě toho člověka, nezralost té samsáry, když se vyvíjí a teďka každý chce si plnit ten svůj sen a nejdřív je jako dětsky šťastný. Hele, dokážu jezdit na kole bez držení, to je skvělý, jo, ta radost, jako jo. A to je taková ještě ta nevinná radost, jo. No a tam jsou v tom, je tam krásný videoklip kreslený a tam jsou dva přátelé a teďka ty dva přátelé se rozejdou na cestě životem. A jeden jde cestou právě potřebuji uspět, přistupuje k životu jako potřebuji uspět. A ten druhý jde cestou nějaké obyčejnosti, cestou toho, že na sebe netlačí, nevytváří tlak sám na sebe. No. A teďka ten člověk, který vlastně, teďka tam jsou ty úspěchy, dokážu tohle, rozbiju atom, dokážu mikrofonem řídit národ. A vyeskaluje to až jako s jídlem roste chuť a jsem mocný a vybudoval jsem tohleto všechno a vyeskaluje to až tak, že vede národ k holokaustu. A, nebo národy. A končí to tím, že se vlastně setká ve střetu s tím svým přítelem, s kterým se rozešel. Před tím, než se vydali na tu pout, na tu životní pout. A na tom je vidět ta karma. Jako co člověk zakouší, když se vydá cestou světla a cestou temnoty. Když to řeknu takhle. No. Z absolutního pohledu je to zkušenost jako zkušenost, ale když potom člověk zjistí, že šťastní jsme z toho ze vzájemné úcty a že hodnotu mají mezilidské vztahy víc než bohatství, a když si uvědomíme, že vlastně, když máme koupené vztahy,
a zaplacené, tak vlastně nemáme rádi sebe, ani ostatní nemají rádi nás, protože vlastně všichni jsou s náma jenom kvůli penězům. Tak to vlastně je neštěstí, ne? Tak je to stav pekla. A já jsem z tady toho důvodu, Klárko a milí posluchači a Míšo, vybral tuhle tu písničku, kterou jsem slyšel, já nevím, už je to moc dlouho, dneska náhodně jsem ji slyšel, tak jsem si ji vybavil a řekl jsem si, že v souvislosti s tím naším svátkem a se sdílením poznání Budhu je na místě. Nebo byla na místě, tak mi tak napadla, Klárko, tak doufám, že jsem odpověděl. Děkuju. Děkuju. Děkuju za zajímavý podnět, poslechnout si písničku. A děkuju taky za tenhle rozhovor, protože ve mně evokuje celou dobu takovou jako radost a štěstí z toho, co se děje a z toho, co už jsme vlastně i udělali pro ostatní i pro sebe. Je to hrozně hezký a cítím v tom tu lásku k sobě a ke všem ostatním. Moc děkuji, že můžu být u toho. Klárko, děkuji za sdílení tvého nitra. To je vlastně prostě to je ta karma. Ten jako člověk, když se dá, když začne pracovat na sobě nějakým způsobem a myslí to vážně, tak může prospět spoustě bytostem. A to samozřejmě jako znamená i naopak, když člověk stagnuje a jak sobě ledabilý, tak upadá, ale vlastně s ním upadají i ty bytosti. Mm-hmm. Jo. A když se vrátím ještě k té písničce Handlebars, tak vlastně nezáleží na tom, jako jak úspěšný jsem, pokud hledám úspěch jako v tom, že se předvádím před ostatními, jak velký a mocný jsem. Ale úspěch spočívá v tom, skutečný úspěch spočívá v tom, protože tak chce uspět jenom ego, které vlastně méně cená bytost, která si jako má zavřené srdce a není propojená se svým srdcem a není propojená s Bohem, nebo jak to říct. A nemá, jako, jak jsme tady už řekli na začátku, je na světě třeba nerada. Jako jo. A nic proti žádné bytosti, spousta bytostí je tady na světě nerado, protože jim někdo ublížil a oni nějakým způsobem se bojí, aby jim někdo neublížil znova, tak jsou v nastavení sem nerad. A je to třeba zaujmutí obranného mechanismu, je to obranný postoj, takže vlastně to není nic jako k smíchu nebo něco, to není něco, co si zaslouží pohrdání. To je něco, co si zaslouží porozumění a vlastně my bychom měli dát každá z bytostí, která slouží třem klenotům závazek sami sobě, že vlastně budeme vytvářet kolem sebe takové prostředí, že každé bytosti otevřeme své srdce a nabídneme jí možnost být jejím přítelem. No, aby už nemusela zakoušet zradu a bolest. Ale to neznamená, jak si to někdy můžou některé nezralé bytosti vysvětlovat, že to je pozvánka k tomu, pojď se mnou vykukat. Mm-hmm. Jako, že, jako, víte, jak se říká takový to, jakoby za dobrotu na žebrotu, takový to nihilistický pořekadlo v roli oběti, kdy vlastně já jsem teda ostatním pomohl a oni se mnou vykukali. To je sice na jednu stránku pravda, mít otevřené srdce je velmi riskantní, protože spoustu slabých jedinců toho můžou využít. Ale má to tu výhodu, a to je to, co já vždycky říkám všem bytostem, že potom, kdy projdeš zraněním a bolí to a prožiješ si křivdu a máš zavřené srdce a trucuješ a zlobíš se a tak dále, tak je potřeba si tím projít, tím procesem jakoby vypořádání se jako s tou bolestí psychologickou, ale potom všem je potřeba znova otevřít srdce, protože pokud se po předchozí zkušenosti urazím a uzavřu srdce a zatrpnu a zahořknu, tak se nemůžu vyvíjet evolučně. Mm-hmm. Takže my po všech zraněních musíme znova otevřít srdce, protože když ne, tak nepotkáme nové bytosti, nezískáme nové zkušenosti a budeme jenom stagnovat. Mm-hmm. A když stagnujeme, tak se evolučně vyvíjíme a když se evolučně nevyvíjíme, není možné uskutečnit plný potenciál Budhy, absolutní osvícení Budhy. Mm-hmm.
Takže Klárko, já ti moc děkuji za sdílení, protože já se moc těším z toho tvýho pohledu, jak se na věci díváš, jak je vnímáš, jak jim rozumíš a jak jsi úžasná. Protože to, co tady komunikujeme, je naše realita a tady se neměří na to, kdo má jaké úspěchy. Tady jsme rádi za každého, kdo má rád lidi a kdo přeje sobě i všem ostatním. A je jedno, je jako, jo, jako jde o tu spontánnost, jako je jedno, kdo kde se nachází, ale důležité je vědět, že mám kolem sebe bytosti, které mám rád, oni mají rádi mě a že se podporují ty bytosti, jako co víc si přát v tom šíleném vesmíru. Jo. Přece, co je důležitější, jako jestli mám, teďka dám příklad, jako luxusní auto nebo luxusní dům, anebo plný konto, anebo já nevím co, anebo jestli mám přátelé, o kterých vím, že se na ně můžu spolehnout. To opravdu. A ne za peníze. Jo, to je prostě jako, to je prostě. A každý samozřejmě, ať si zvolí sám, jako co je inteligentnější. Takže Klárko, moc děkuju. Jsi tam, Klárko, měla nějaký téma? Ty jsi chtěla na něco zeptat, myslím, tak povídej, když máš teďka slovo. Předtím jsme ti, my jsme ti tady pořád to, to jsme si s Míšou tady říkali úplně chudá Klárka. Tak prosím tě, směle do toho, anebo prostě jako znáš nás s Míšou, my normálně tady jako toho si to zase vememe a nebudeme vědět, kdy přestat, takže dokud můžeš. No, jestli tam teda seš vůbec ještě, halo. Jo, já jsem tady poslouchala. A moc ráda jsem vás poslouchala, co povídáte. Sdílela jsem to s váma. A mě k tomu napadlo teď, teda, no, že jak jsi říkal o té stagnaci, že vlastně je velký rozdíl mezi stagnací a zastavením se. Protože když se zastavíme, když se představíme, já si představím vždycky toho křečka v kolečku, jak běhá v tom kolečku a myslí si, že musí vlastně uspět, že musí běžet. Ano. A teď najednou vlastně přijde to, třeba ta informace od nás nebo od tebe o tom, že je možné ukončit reinkarnační cyklus zrození a smrti samsára a že vlastně už nemusí běhat v tom kolečku, tak se zastaví. A teď si představuju ten moment, jak se ten křeček zastaví a vyleze ven a rozlíží se, že tam je ještě vlastně jiný svět. Svět, který je trvalej. A věčný. A že je to vlastně opak té stagnace. I když že jo, stagnace vlastně tam je nějaké zastavení se, ale to je zastavení se v duchovním vývoji. No Klárko, ty já prostě tě miluju, protože to je právě tenhle ten pohled tvůj, to je obrovský tvůj dar, jak ty dokážeš tohleto takhle vidět, ty paradoxy. Protože ty vlastně ta stagnace, když je člověk zastavený ve vývoji, tak vlastně to není to zastavení v duchovním slova smyslu a vlastně ten křeček, on se bojí se zastavit, protože má dojem, že když se zastaví, že celý ten sen, co buduje, který stejně nemá, že vlastně o něj přijde. A proto se on radši ze strachu nezastaví, proto je pořád rychlej křeček. Ale ty, když se vědomě začínáš ovládat a zastavuješ se třeba v chování, učíš se ovládat. A zase, učit se ovládat neznamená potlačovat se. Jo? Zase paradoxně. A učit se ovládat znamená, že třeba se projevíš tam, kde ses předtím projevovat neuměla. Nebo se zbála se projevovat. A komunikuješ třeba nepříjemná témata. Tak vlastně to je taková yoga. No? A vlastně ty, když tou praxí procházíš, tak vlastně můžeš zakusit paradoxně v tom zastavení z té prázdnoty tu plnost, paradoxně, protože ty se teda zastavíš a můžeš pouze, protože jak se může člověk, který se nedokáže zastavit a uklidnit,
Všimněte si, že přece člověk, který se nemůže zastavit a uklidnit, tak je neklidný, ne? Vnitřně. Mm-hmm. A pokud je vnitřně neklidný, tak vlastně nemůže mít klid na to, aby porozuměl třeba něčemu, co je řečeno. Mm-hmm. A když na to nemá klid, tak to třeba tak jako třeba technicky tomu porozumí jako povrchně, ale neprožije to, nezakusí jakoby bytostně tu informaci. Mm-hmm. A ona se k němu, k jeho jádru vůbec nedostane, jako k bytosti. Hmm. A můžeme se potom zlobit na někoho, kdo vlastně na sebe tlačí, že někomu něco dělá na schvál, anebo se na to podíváme tak, že vlastně ta bytost ani nemůže jinak, protože sama trpí, tak dělá to, co dělá. Hmm. Jo. No, Klárko, to jsi řekla moc krásně a já ti za to děkuju. Děkuji no. Taky. Já vždycky, vždycky se dostáváme k tomu, vždycky se dostáváme k té první vznešené pravdě, k tomu uznání svého utrpení, protože dokud se člověk opravdu nezastaví a neuvidí to své utrpení, neuzná si ho, tak pak prostě nemůže ani pokračovat dál. Tak jsem chtěla jenom zdůraznit první vznešenou pravdu. Nemůže pokračovat dál ve smyslu toho evolučního duchovního vývoje. No, mm-hmm. jinak jako on dál pokračuje, ale v tom utrpení. Mm-hmm. Ale to, co je na tom děsivý, že když pokračuje v tom utrpení, tak on ani netuší, že trpí, on se to nepřipouští. On tu úroveň, ve které se nachází, považuje za normální. Mm. Jo. A na tom vidíte, že vlastně v každé vývojové fázi, ve které se bytost nachází, je vlastně to, co aktuálně zakouší té bytosti, přijde normální. I když třeba, i když tam je neštěstí třeba. Mm-hmm. To je život. Jako jo, se říká. Děkuju, Klárko, děkuju za ten pohled, no. To je krásný. Teď tam do toho vždycky dáš takovej jinotaj. Jo. Takovej básnický pohled a se smyslem pro krásu podívat se na věci z jiného úhlu mm-hmm. a podívat se na věci jako z pohledu toho paradoxu, jak je to paradoxní. Mm-hmm. Já si k tobě připojím Lumíre, protože mě já na Klárce miluju to, jak se na věci dívá očima toho dítěte a ve smyslu jako ne dětinskosti, i když samozřejmě každý máme svoje, ale ve smyslu těch dětských očí, které vidí tu krásu. A to je zase paradox. Mm. To je zase paradox, protože my jsme dneska mluvili o dětech z pohledu toho, když bytosti třeba jsou ledabilí. Ano. A nevyvíjí se a vlastně nezajímají se o sebe, tak se chovají dětinsky, třeba i v dospělosti. Ale paradox je, že když se duchovně vyvíjíme, že je potřeba se taky umět dívat na svět očima dětí a já bych to připodobnil tomu, že když se děti narodí, tak oni netrpí žádným strachem jako ze smrti nebo ze ztráty fyzické formy, protože oni ještě si pamatují. Oni si ještě nezvykli na to, že jsou v tom těle. Jo. A oni si ještě pamatují stav bez těla, dřív než uvyknou na to tělo znova, než na tom ulpí znova, než se zase o to začnou bát, jestli mi rozumíte. A vlastně čím jsou starší, tak tím víc jakoby od ostatních převírají, to je ta karma, ano, pozor na to a nesmysly. A samozřejmě není špatný jako být opatrný, dávat si pozor a učit se a tak dále, ale potom spoustu nařízení a pak se můžete podívat na různé směrnice, nařízení, vládní opatření a nevím co všechno. Směrnice, pak máme směrnice a pak máme směrnici, jak číst tu směrnici a pak máme směrnici, jak číst tu směrnici, která čte prostřednictvím, které se čte ta směrnice, jo, a to je už je proto, jo, tak dále. Děkuji. Já taky děkuji. Páni, já bych budu sdílet s vámi svoji radost, kterou jsem, nebo svoji, já tu radost sdílím s každým, koho vždycky potkám, protože jak ty si Lumíre sdílel před písničkou, že jsou tady bytosti, které
vidí smysl v tom, co děláme, a pak jim právě je pro ně přirozený třeba nás obdarovat, udělat pro nás nějakou službu, a že to je takhle v pořádku pro ně, pokud nám to mohou dát, jako od srdce, ze srdce do srdce. To je ta dána. Ano. Vlastně některým bytostem nejde na rozum, protože to se to taky ještě teprve učí a objevují to, že jsou bytosti, které se obdarovávají, ano, a dělají to rádi a vlastně obdarovávají se z lásky. A když potom někdo, kdo v srdci lásku nemá, přijde a vidí to, tak on třeba může tam mít postoj. Tady je něco v nepořádku, ty jako mělo by se to nějak jako zdanit a na to kontrolu. Jako. A mi to přijde absurdní. Mi to přijde jako úplně jako nemístný, nevychovaný, přijde mi to taky nízký a ubohý a přijde mi to taky jako závist a žárlivost. Jakože oni se mají rádi. A pak mi to připomíná takový ty děti ve školkách, jestli pamatujete, když třeba si hrajou a nějaký chlapeček nebo holčička, to je jedno, prostě nějaký dítě je zlý a ostatní si s ním nechtějí hrát. A on třeba chodí za paní učitelkou říkat, že oni něco dělají a že oni si tam dávají třeba pusinky a mají se rádi a tady to, a paní učitelka tam pak jako potom řekne, jako zní tě Pepíčku, jako ta není pěkný, že žaluješ, to se nedělá. A jako když ta paní učitelka teda je střízlivá a vdělá, tak mu to řekne. Když ne, tak samozřejmě zneužije Pepička a jde teda seřve ty děti, co tam dělají. Já nevím, třeba potají kouří na záchodě příklad. Může být ve škole nebo na učňáku, to je jedno příklad. A třeba má toho Pepička ráda jako do našeče, udavače. A ten Pepiček může mít jako podivnou radost, že a já, paní učitelka je můj kámoš, když byste se mnou nechtěli být kámoši. Takhle to vzniká a pak si dokážete představit, jak to funguje dál, jako v dospělosti. A pak si můžete jako podívat, že potom třeba můžou vznikat skupiny jako všelijaký, jako já nevím, prostě a je to všechno jako pramení. Pak to vzniká, jak bych to řekl, a všechno to pramení z tohohle, že prostě co tím chci říct, že všechno je vlastně volání po lásce. Ano. Je vlastně jakoby na jednu stránku si třeba Pepiček s paní učitelkou například můžou lhát v tom, že jako my to tady máme pod kontrolou, ale když se na to podíváme jako z nadhledu, tak je to ve skutečnosti, že Pepiček přece by za paní učitelkou nešel, kdyby třeba se uměl chovat a nebyl na ně zlej a třeba by s těma dětma mohl cucat ty bombony nebo si dávat ty pusinky nebo kouřit ty cigára. Příklad. No, ale ten Pepíček, když vlastně třeba jakoby nemá výchovu od maminky, nebo to nemusí být Pepíček, může to být Martinka, to je jedno, jako jo, a neumí se chovat, tak potom ten Pepíček se zlobí. A to je vlastně ta výbava, jo. A teďka se nějak zlobí a neví proč. Proč ho nemají ostatní rádi. A on vlastně hledá cestu, jak vlastně být součástí těch dětí. A když mě nebudete mít rádi, tak já vám to nařídím, že mě budete mít rádi. Tady jsem si vzpomněl na pohádku, je to princezna se zlatou hvězdou na čele, jak tam přijde ten kazí svět. Ano. Jo. Nic proti kazí světovi. V té úrovni toho kazí světa jsme byli všichni. Jo. Ale je potřeba porozumět tomu, že přece jako to, že někdo jako se nachází na úrovni kazí světa, tak to přece neznamená, že my jako ano, to je, jak bych to řekl, to je kultura, kterou tady chceme, třeba jako v našich životě. To nám dává velký smysl. A nebo je to tak, že řekneme, hele, my jsme taky byli takový, rozumíme tomu, nezlobíme se na tebe, ale jako jsou tu další možnosti, vzájemné úcty a vývoje. No. A teďka mluvím obecně, jenom tak jako, já jsem si zrovna vzpomněl dneska na tuhle tu pohádku, princezna se zlatou hvězdou na čele, protože vlastně jsem si kladl otázky, když vidím někdy sledujeme různý kanály a teďka máme i přístup k nějakým jako zahraničním jako informacím, ještě se to víc otvírá. Tak vlastně já si kladu otázku, jako jak
ty bytosti, které byly ochuzeny o tyhle ty pohádky, ve kterých to všechno bylo, jak vlastně s tím nemají kontakt vůbec a že vlastně to nevědí. Hmm. Jo. Prostě šíleně smutná princezna. Když tam vidíme ty dva generály, který chtějí zprostředkovat, jako aby byla válka. Jo, a dělají všechno pro to, aby se to stalo. Tak vlastně a tam je nějaká babka, která to tam poslouchá, tak hodí granát jako, nebo bombu a babka plete noviny na stromě. Jako, oni si myslí, že ji zlikvidovali a ona je na stromě. A to je vlastně odraz té věčnosti, že vlastně ty bytosti na té nehmotné úrovni a to je takový, jakoby, to je takový upozornění, který bych dal rád všem, jako abyste v tom našli jakoby i útěchu, že vlastně je to na jednu stránku je to náročné zjištění a na druhou stránku je to velmi uklidňující, že vlastně žádná z bytostí není sama, protože tady je spoustu nehmotných bytostí, které zrovna nejsou fyzicky projeveni v této realitě a těch je nekonečné množství a ty nás neustále obklopují. Takže ve finále vy tady sice máte tělesnou stránku a tady v tom snu v koloběhu samsára v reinkarnačním cyklu to vypadá, že jste třeba sami, já nevím, na záchodě, ve sprše, v pokoji, já nevím, na procházce, ale ve skutečnosti vás neustále obklopuje nekonečný mračna bytostí. Jsou svědky každého vašeho počínání. Hmm. Každého. Hmm. A to samozřejmě ve smyslu intimity může být náročný zjištění, ale na druhou stránku to může být osvobozující ve smyslu, že vy víte, že nebesa vidí všechno to, jako pokud se děje nějaký příkoří někde a tak dále. Jo. Mm-hmm. A to je velmi osvobozující zjištění. Mm-hmm. Souhlasím. Takže takhle ještě, nevím, teďka jsem odbočil, ale nevím ani už kam a nějak napazuje. Nevím kudy. Nevím, klikám, asi to mělo být řečeno. Já ti děkuju, Lumíra. Já dopovím to, co jsem začala, tedy, že jsem chtěla sdílet svoji radost. No tak vidíš, někdo sdílí radost a přijde Pepíček a chce si to urvat jenom pro sebe a když ne, tak zavolá paní učitelku. A hlavně, že o tom mluvíte a sám přitom Lumír, no aha, Lumíra a mluvíte. No. Kážeš vodu a piješ sám piješ víno, prosím. Ne, to je super náhodou. Chtěl si okrás Míšu o radost, o projev radosti, máme tě. Já ti moc děkuju za tvoje doplnění, Lumíre, protože to ne, k tomu... to je to, co jsem chtěl, Míšo, no. Děkuju ti, že to, že jsi nezapomněla, že držíš niť, protože ty jsi chtěla sdílet, to, co jsem chtěl doříct, bylo, že ty jsi to nedořekla, já jsem ti do toho vlezla, tak prosím pokračuj. Jo, děkuju ti za slovo, Lumíre. Já sdílím teďkonc včera, předevčírem mi prostě došlo nějaké uvědomění a najednou mi tam jako cvaklo a říkám si, páni, to musím říct všem a říkám to fakt ke každému, s kým jsem v kontaktu. Sdílím to a chci to sdílet i s vámi, tedy si dovolím přečíst krátký úryvek z Evangelium podle Tomáše. Je to rčení 28 a jeho název je Svět je opilý. Je to tedy... Prosím tě taky do odkazu tam potom, jestli tam je možnost nějaký odkaz pro lidi. Určitě. No, ať to tam taky mají. Mm-hmm. A je to tedy rčení, co vykládal Ježíš. Tedy. Stál jsem uprostřed světa a zjevil jsem se jim v těle. Shledal jsem je všechny opilými, jediného žíznivého nenaleznul jsem. A duše má se zarmoutila pro děti lidské, poněvadž jsou slepé v srdcích svých a nevidí, že prázdné přišly na svět a prázdné snaží se ji opět opustit. A já bych to ještě vždycky si vzala jednu větu a pokud budete souhlasit, tak se můžeme zapojit do diskuze, jak vidíte například ten jeho pohled, protože mě to tak okouzlo, já jsem z toho byla tak nadšená a hned řeknu proč, protože mě to hned konc se to spojilo s tou
větou, která je hned na přední obálce knížky, kterou si napsal Lumíre. Je to Maitra Buddha Sutra aneb Prázdnota matka dědiců nesmrtelnosti. Posluchači knížku můžou najít na našich stránkách, kde jsou informace, a pokud byste o ní měli zájem, tak můžete objednat na www.kamennývesmír.cz u Irišky a Milana, u krásné bytosti. A Lumír píše hned na přední obálce: přejte si absolutní osvobození v tomto jediném životě a tomu podřiďte vše ostatní. Vaše upřímnost je to jediné, co máte. A já vlastně, je to fantastický, protože já vidím dharmu a vidím to, co říká Ježíš, a vidím, že to je to jisté, že to je to stejné a že to propoje navzájem, a vlastně tam není ani žádný důvod k tomu nějak ty náboženství rozdělovat. A tak se těším z toho, že my jsme tady právě jako ta mírová jednotka, která všem říká: halo, vy to ještě nevíte, vy ještě nevíte to, co věděl už Ježíš a věděl to Buddha, a je to to stejné v podstatě. A už to jenom vsuvka, pamatuju si, musím mít, už to, že ty se teďka těšíš z toho, že to je to stejné, je tvoje vlastně osvícení. Mm. Protože bez toho, aniž ty by si v tom nalezla tu stejnost, tak vlastně bys to nemohla říct. Mm. A teď těch bytostí, jako seš ty kolem nás, je čím dál tím víc. Mm. Souhlasím. To je ta oslava, jo? Tak prosím, pokračuj, to je vlastně nádherný. Mm. Mm. A na tom vidíte, že když vlastně člověk se probudí jeden a začne o tom mluvit s ostatníma, i když je to náročný, tak s poctivostí nejdál jdeš. Někdo přijde, vysměje se ti, odejde, bla, tady to, tamhle to, tohle, to. Ale když prostě jdeš a obyčejně jako ten mnich, to sdílíš každému. Mm. To se k tobě nachomejte, každému. Ano. Tak ano. Prostě nemůžeš jako, jak se říká květina, tuším, že to říká Osho, že když jako člověk dojde osvícení, tak je to jak květina, která nemůže utajit svůj vůni. Ano. Že musí vydat to, co je v ní. Mm-hmm. A to není jako, že by se chtěla předvádět. Ale prostě květina má kvalitu, růže má nějakou kvalitu, modlák má nějakou kvalitu, já nevím, straka má nějakou kvalitu. Mm-hmm. Každá bytost jako se nějakou kvalitou reprezentuje, demonstruje. Jo. Prosím, pokračuj. Jo, děkuju, Lumíre, za super doplnění. Já se hned pustím do té věty, která mě zaujala vlastně, a ono se to tak i jmenuje, vlastně rtočení. Svět je opilý. Že on říká, že shledal jsem všechny opilými a jediného žíznivého nenaleznul jsem. A já vlastně, je to fantastický v tom smyslu, že, nebo fantastický, jak se to veme, ale že tady jsou bytosti, které se vlastně neustále opíjejí tím vnějším světem, tou samsárou, a je to pro ně vlastně důležitější, než, jak jsem právě zmiňovala, jak píšeš na té obálce, to absolutní osvobození. A že to je ta vlastně ta odpověď. Pokud my si dáme to absolutní osvobození úplně, že si ho dáme prostě number one, a podřídíme tomu všechno ostatní a nebudeme se opíjet tím světem, tou samsárou, a tak je to vlastně to, je to velká pomůcka pro nás, protože nás to vede vlastně k tomu osvobození, a my nemáme ani jinou možnost, než se vzdávat těch chtíčů a těch vášní třeba, který nás svým způsobem omezujou. A já se nádherná láska Ježíškova, za což mu i tady děkuju, že on tam dále popisuje, že jediného žíznivého nenaleznul jsem, a vnímám, že tím myslí toho právě, tu bytost, která žízní po tom absolutním osvobození, po té jediné pravdě, která je tou jedinou vlastně, ani ne tak jistotou, ale nic jiného vlastně tady člověk ani nemá, nic jiného, nic ho nemůže uspokojit v tom vnějším světě, není to možné. Pouze to vědění, to poznání. Ano, děkuju. Protože to poznání je naplňující. Ano, ano. Je to paradox, jak Klárka tady krásně uvedla ty paradoxy, je to vlastně nasytit se můžeš duchovní potravou. No. Mm-hmm. Ale
Nasytit se jakoby hmotou trvale nelze, ale duchem, jako to, jako, jakoby tou potravou toho poznání se toho ducha nasytit lze tak, že můžeš se osvobodit a uskutečnit tu nesmrtelnost. Děkuju. Děkuju, Lumíre. A ty jsi vlastně i podtrhl v podstatě ten konec, kdy právě ty bytosti, které nemají to poznání, tak je to, co říká, že nevidí, že prázdné přišly na svět, tedy prázdné od toho poznání, že jsou chudí vlastně, že ty žebráci, kteří pořád jenom něco chtějí, ty děti, ty děti lidské, že pořád něco jenom požadují po ostatních, ať už to pozornost. To je vlastně, promiň, že pamatuju, že zase nic, jenom ti do toho trošku, jenom ti to rozvětvím. To není výsměch jakože žebrota, ale to je to, že my máme všichni stojíme před tím, jestli budeme žebráci, anebo budeme mít svoji důstojnost. A teďka to vypadá, že někdo, kdo má miliardy, třeba má důstojnost, ale on nemá, pokud nemá to poznání. Ano. Že není nasycen. A pokud není nasycen věděním, tak vlastně ty jako probuzená bytost víš, že on nemůže se chovat jinak než nedůstojně. A mě to připomíná, jako teďka mi tam vyskočil ten Kubát z pohádky o lakomé barce od pana Wericha. Je to Fimfarum, první díl. To je jedna z pohádek. A ten pan Kubát je nějaký statkář a má chalupu a má sípku, kde má zrní. A celou noc stráví čas tím, že půl hodiny je v sípce a zatímco je v noci v sípce, tak má strach, aby mu nikdo nevykradl chalupu, tak jde do chalupy. Jakmile je v chalupě, tak po půl hodině zase ho chytne rapl, jestli mu někdo nekrade v sípce a takhle probdí celou noc, běhá sem a tam a celý den prospí ze strachu. Jak je unavený v noci s tím strachem, což mi zase připomíná, Lao Tse říká, k čemu ti bude dům nebo stodola plná prostě jaspisů nebo diamantů nebo to, když vlastně budeš potřebovat obrovské úsilí k tomu, aby si ji uhlídal. Takže na tom vidíte, že vlastně my nepotřebujeme moc, my potřebujeme akorát k tomu, aby jsme, jako, co se týká zkušeností, učili nakládat s tím, jak nakládat máme a máme pořád pracovat na rozvíjení vztahu ve vzájemné úctě, jako, protože kvalita je ve vztazích. Ne ve zlatě, nebo ne v diamantech, nebo jako to ani nemá cenu, to se jenom tady dohodlo, že takhle, jako, že tohle to má takovou cenu. Se někdo usnesl na základě nějaké poptávky. Promiň, pokračuj, Míšo. A děkuju, Lumíre, já už to vlastně zakončím, protože poslední věta zní, nebo to řeknu celé, aby posluchači pochopili a vy taky ten kontext, tedy zopakuji. A nevidí, že prázdné přišly na svět, čili prázdné od toho poznání, jak jsem říkala, a prázdné snaží se jej opět opustit, že on tam jako si uvědomuje, že oni vlastně se právě plahočí, jak Klárka říkala, i ten křiček v tom kolečku a nechtí se zastavit, že oni vlastně se snaží se stejně tak, jako jsou chudí od toho poznání, že opouští i ten svět s tou chudobou v podstatě v uvozovkách. A tím pádem vlastně se předurčují k tomu, k znovu zrozování, protože tam ani vlastně není jiná možnost. Tam není tam možnost. Je smutek, ano, tam není bez toho, jak jsme mluvili na začátku v té první části dnešního vysílání, když nemáš možnost přesahu, porozumění té reinkarnace. A ty to můžeš technicky vědět, ale když to bytostně tomu nerozumíš, nepronikne to tebou, opravdu, že to zrealizuješ a vášně vyvanou, tak vlastně ty přátelé, majetek, rodinu, sluhy, a já nevím, nazvi to jak chceš, jako všechno, manželku nebo manžela, ztrácíš život za životem. A vynakládáš obrovský, enormní úsilí, abys to vybudoval, abys to měl. A to je vzorec a to je návyk. Podobně jako někdo má návyk, že plete svetr, jo? Někdo má návyk, že dojí kozu, někdo má návyk, že stříhá ovci vlnu, někdo má návyk, že dělá něco. A teďka jako je velmi náročný zjistit, že všechno to jsou jenom návyky, programy, jako počítačová hra. Jako kdybys byla počítač a měla by si v sobě nějaký software. A teďka ty jednáš podle toho softwaru a nepřipouštíš si, že ty, ať je ten software jakýkoliv, to můžeš odinstalovat a nemusíš se jim zabývat vůbec. A to je jako představit si to, je
jako první možnost jako k uskutečnění svobody, jakože ty jo. Mm-hmm. Jako zapomenout všechno, co jsme se učili, ale tím paradoxně to nestratí hodnotu. My se od toho jenom osvobodíme v tom smyslu, že to propustíme a zjistíme, no a co jako. Ano. No a promiň, Míšo, pokračuj. To je vše, já ti děkuji za tvoje doplnění. Jenom mi s Ježíškem přišel film, který posluchačům doporučuji, když mluvíš o Ježíškovi. Rajská zahrada, kdo neviděl. To je z roku 1998. Je to italský snímek. A je to vlastně o vývoji Ježíška během dospívání. A ještě co se týká těch reinkarnačních jakoby opakování se v koloběhu zrodů a samsára, jako co se týká toho opakování toho koloběhu zrození a smrti samsára, toho reinkarnačního cyklu, tak je potřeba si uvědomit, že se tady neustále potkáváme. Mě dneska napadl takový ten film, který se jmenuje, jestli vám to něco říká, Obvyklý podezřelý se to jmenuje. A vlastně, když se na to podíváte z pohledu toho reinkarnačního cyklu, že se tady všichni bytosti neustále opakovaně v kabátkách jako opakují, tak obvykle tady potkáváme toho, koho jsme tady už potkali a že to je jako v tom spánku šípková růženka, jak máme pohádku šípková růženka a tam ten princ, který se tam klestí tím trním do toho království, tak si všimněte, že tam jsou všichni zastavení při tom bálu, jako tam tančí, ale oni stojí při tom. A to je pohled toho Budhy, že vlastně ty bytosti, to je to, co jsi řekla ty o tom Ježíškovi, že oni jsou zastavení tady na místě. On je tady mezi nimi inkarnován, ale oni si neuvědomí, že stojí na místě, ale oni si myslí, že se pohybují. Oni si myslí, že pracují, že se něčemu věnují a oni nechápou to, že tu nic nedělají. Že vlastně to, co je náročné na pochopení je, a taky na přijetí samozřejmě, že vlastně už to dneska zaznělo, že pokud okamžik znovu zrození u jakékoliv bytosti v sobě zahrnuje už odložení tělesné stránky, tak to znamená, že vlastně tady my jsme vlastně neustále na začátku, neustále nic nemůžeme dokončit, dovršit, zakončit. My jsme na neustálém začátku, jestli mi rozumíte. Takže vlastně my jsme tady na věčnosti a jenom jakoby máme tělo a to odpadá pomalinku jako kůže z hada. Takže vlastně pod tíhou toho poznání jako můžeme jako, nebo já to řeknu takhle, jako postupně jako pod tíhou toho vědění je přirozený, že bytosti jakoby jim začne upadat jakoby ten smysl toho mít to tak uchopený na sílu. A oni zvolní, pod tíhou toho poznání ty bytosti zvolňují a dochází ke katarzím a najednou je vidět, jo. A k tomu je potřeba doba zrání, najednou je vidět, tyjo, co všechno jsem udělal, já jsem nechtěl a jak jsem se to zachoval a jak kdybych mohl, tak bych nedělal a kdybych věděl, tak bych věděl a nebylo by to takový. A tam je spoustu třeba milosti a lásky, sebelásky, objímání, protože vlastně, když nemáme vhodné průvodce a vhodné jakoby, jako lidi, kteří nás obejmou, tak je to na tom božím soudě, jako na tý sebereflexi velmi náročný na to, aby jsme to zpracovali. Tu karmu. Souhlasím. No. A ještě, Míšo, k tomu, co jsi říkala, že vlastně jak to říct, že tam něco zmínila, že ty bytosti že vlastně se zaměstnávají nějak jako tou hrou. Ano. A že vlastně my tady jako nemáme nic jiného, jako co dělat, než odkládat ty zátěže. Tak já bych tady ještě poukázal vlastně, že spousta lidí, jako co se týká té opilosti tím světem, oni se opíjí, protože vlastně se děsí z toho, že vlastně jsou pořád tady na věčnosti. Nic se neděje a co kdyby náhodou byl hodně moc velký klid a toho velkého klidu a té rozlehosti, kde zaniká to jáství, to ego, že ty bytosti děsí, protože je spousta bytostí, které vlastně příliš lpí na tom egu, vnímají tu prázdnotu
a tu rozlehlost a ten vlastně neomezený stav vnímají třeba jako peklo. Paradoxně. To, co někdo může vnímat totiž jako svobodu a osvobození a nirvánu, může některá jiná by to vnímat jako stav pekla. Protože na to není připravená. A je to přirozený, protože bytosti se vyvíjí a oni musí si odpracovat to, aby to transformovali vůbec. Aby to byly možný jako uskutečnit sobě genezi, transmutovat to, jako jo, to, když se to děje moc rychle, tak vlastně jedna věc je, že si tu rychlost určujeme sami, a druhá věc je, že když se to bytost dozví hodně moc rychle, příliš najednou, a tak vlastně, jak to říct, když na sebe příliš ona tlačí a nemá k sobě pokoru, tak se tím může i ublížit. Ale v konečném důsledku jako je to všechno zkušenost. No. Jo, mě k tomu napadá, že já s tím naprosto souhlasím. Mně právě napadá takový příklad, jako například téma důstojnosti. Dejme tomu, máme tady bytost, která se projevuje důstojně, vymezuje se například, je přímo čara. A teď se objeví v nějaký subjektivitě bytosti, která prostě se tady těchto, se děsí vlastně lásky, jo, nebo svým způsobem se děsí. Krásně, děsí se toho, že by nemusel být problém normálně. No. Že třeba dobrý den, a třeba jsou bytosti, které už jako ani neumí říct třeba dobrý den, neumí pozdravit, neumí říct ani prosím vás, byl byste tak laskav, protože třeba prosím vás, byl byste tak laskav, už beru jako prohru. Jsou špatný, že a oni třeba jsou tady bytosti, který trpí tím, že vlastně tohle nikomu říkat nebudou, že to bude budovat. A oni tomu věří. Jo, věří. No. Je to tak? A kdyby se měli chovat slušně, tak oni si slušnost vysvětlují, jako že to je prohra. Jako že to je pro debilky, pro idioty. No. Já to dopovím, teda jestli se na to vzpomenu, na jo, ten kontext. No. Děkuju, Míre. A ještě, Míši, mi tam přišlo, než to, ještě schopnost ocenit. A děkuju, že jste mi vyšel třeba vstříc a že třeba se mít jen tak rád, jako umět pozdravit, umět poprosit, požádat a umět ale přijmout taky pomoc. A teďka ty bytosti, které tohle to neumí, tyhle ty tři jakoby duchovní praxe, dejme tomu, přitom nás to měla učit děda s babičkou, tak vlastně, když to ty bytosti neumí se takhle mezi sebou chovat, tak co se děje? Věřím tomu, nebo trpím představou jako egoistickou, že nikoho k životu nepotřebuju, ale, a my jsme to, myslím, zmínili minule s Klárkou ve vysílání, že vlastně žijeme v mentálním pekle a jsme odsouzeni sami sebou k tomu, abychom věřili tomu, že nikoho nepotřebujeme, a lhali si a na základě toho, že se takhle lžeme, se vlastně nutíme k tomu, že neustále musíme někde kopat ty cihly zlata a ty diamanty, aby jsme si vlastně všechno to, co vlastně, k čemu potřebujeme, jenom slušně pozdravit, požádat a umět přijmout. Tak si musíme vydobít na sílu někde jako tím, že jako potřebujeme hromadit, něco hromadit. Teď si vem to enormní utrpení těch bytostí, jako No, tak promiň, zkus si prosím tě vzpomenout nic. Mě tam tohleto přišlo jako zásadní, že mám říct. Jo, děkuju, Míre. To taky přijde zásadní. Tak dejme tomu, že to je teda bytost, která má v subjektivitě jinou bytost, která je právě důstojná, přímočará, vymezí se a tak podobně. A ona to může třeba ta bytost vnímat v kontextu toho, co jsi teď řekl, že, a také si zmínil, že pro někoho může být ta nirvána samsára a naopak, že vlastně tato bytost si může o té důstojné bytosti, která se projevuje svým určitým způsobem, protože už nechce trpět, dávají to smysl nějakým způsobem, tak ona to může vidět třeba jako nedostatek soucitu, nebo může v ní vidět psychopata, jo? Že jako, že tam ona se živí lítostí v podstatě, nebo jo, a teď najednou tam není ta projevená lítost. Ta bytost jí nedává to, co ona vlastně čím se živí. Ano, Míšo, já ti rozumím a doufám, že posluchači taky. A já k tomu dodám zase Lao Tse, kterého už jsem dneska, myslím, citoval, a mi se na tom líbí. On říká v tomhletom kontextu, že vlastně je potřeba se chovat mile a laskavě, ale ne vždycky je pomoc, vypadá na první pohled milá a laskavá, protože někdy je potřeba pomoc tak,
jak třeba, že to nevypadá milé a laskavě na první pohled, ale že to je větší pomoc, než jako lhát. Takže já teďka, když jsme se bavili o těch třeba, o té výbavě do toho života, tak když nás nevybavili rodiče a někdo nám řekne nějakou nepříjemnou pravdu a nás to třeba zabolí na ego, jako jo, kterého se držíme, tak si to můžeme na první pohled nejdřív vysvětlovat, jako že ty jo, mě někdo to a to je křivda. A když se na to podíváme v širším kontextu, tak to můžeme ocenit, jako že nám to vůbec někdo řekl, že se mýlíme. Jako v tom pozdějším kontextu, v tom uvědomovacím procesu, protože nakonec se z nepřítele může stát přítel vlastně. Protože nakonec vlastně třeba někdo pro nás mohl udělat něco víc třeba někdy, třeba než rodiče. V některých určitých úhlech rodiče nám zajistili zrození. A za to jim neskonalý dík, jakože díky rodičům máme možnost se projevovat tady, a že nám dali zrození, poskytli nám možnost se narodit. Ale to není jako všechno. To neznamená, že jako zase by bylo by byl velký sebeklam rodiče, kdyby si myslel, že někde jinde nemůžeme potkat někoho, od koho se dozvíme třeba něco, co se od rodiče jako dozvědět nemůžeme. Tak jenom takové upozornění, že? No a tak dále. Já ti děkuju, Lumíre. Čas už se nám chýlí k konci, tak já bych teď konc poslední minutky věnovala tomu posluchačům a rozloučení se s vámi. Předám slovo tedy tobě, Lumíre, a hned potom Klárce, tak prosím. Tak prosím, no. A o co, Míšo? Taký zlobení naše, viď? No, já vlastně... Já nevím, jak bych to formuloval správně, ale já říkám jenom buďte šťastní bezdůvodně. Buďte bezdůvodně šťastní, normálně. Protože člověk má návyk, to je takový vzorec, až jednoho dne dokážu to a to a to, a my už víme, že z pohledu Buddhova učení není možné uspět ani selhat, tak jednoho dne, až dosáhnu toho a toho a toho, tak budu šťastný. Ale paradoxy, nebo ne paradoxy, průšvih je v tom, že v mezičase si vytyčíme takových nesmyslů dalších, jako XY, a vlastně my z toho pořád jako nejsme šťastní rovnou už teď, kvůli tomu nastavení. Já jsem se setkal, a není to ojedinělý případ, a zrovna teďka je to takový jakoby jeden z případů, že jako viděl jsem člověka, který staví dům, a asi 2 roky zpátky a už dodělával detaily a říká, a tak jsme se jako potkávali a říkám, tak co a to, jak to jde, a jo, už jenom tady tohleto dobrousím a tohleto a už to je super a už to mám, a říkám, ale potom zas bude něco jiného, protože děti... A říkám, a potom děti budou říkat jako třeba příklad, a proč není táta lepší, než jako je, možná by mohl být táta lepší, ještě než je lepší, takový ty hry se sebe přijetím a přijetím rodičům, dobrý táta, můj táta je lepší než tvůj, můj táta má větší svaly, kluci ve třídě říkali, že jejich táta je lepší, a já nevím, co všechno, prostě nekonečno nesmyslu, jako jo. A normálně, a on ne, to už bude pohodička, no, a teďka jako a teďka jenom tím, to není jako nějak, že bych chtěl jako roznášet klepy a drby, ale mluvím v obecným hledisku, že takhle jako by lidi mají očekávání všelijaký, že život nějaký bude, že postavím dům, zasadím strom, budu mít syna nebo dva, nebo syna, dceru a já nevím co všechno. A na kostele bude znít zvon, na kterým bude vylitý moje jméno a já budu majitel nemocnice a pomůžu, že to jsem na světě. Já nevím co všechno si člověk vymyslí na sebe. Aby se jako v té hitparádě tady v té samsáře, kde se tady na chvilku jako vlnka z oceánu vynoří a předvede se na chvilku, tak vlastně najednou prostě manželka pryč i s dětma a jako dům je postavený a najednou tam to štěstí není a najednou jakože že vždycky, když to naše štěstí jako opřeme třeba o to, jestli nás budou mít rádi děti nebo partner, tak vlastně jsme prohráli už jenom proto, že špatně hledáme to štěstí. A my potřebujeme najít štěstí v sobě jako ve smyslu toho poznání Buddhy,
uskutečnit svoje vlastní osvícení Buddhy, aby to štěstí nebylo závislé na nikom vnějším. Takže já s tímhletím přáním bych se, nebo ne, zase bych se, s posluchačemi. Vážení přátelé a posluchači, loučím se s vámi. Sledujte naše stránky Srdce na hrad a CZ a Srdce darmy CZ a přijměte výzvu Míši, která říkala, sdílejte 40 vteřinovou darmu, pošlete to, komu vám to dá smysl, nebo ty odkazy, které jsme tady dneska sdíleli. Ať se i oni můžou dozvědět o tom, že už se nemusí inkarnovat, protože každá bytost navíc, která se to dozví, je zmírnění utrpení a čím víc bytostí, které si projdou tou katarzí toho poznání a zvyknou si na to, že je to možnost, tak vlastně to je milost celému světu. Že klid ve světě, a to je vlastně ta naše vize celosvětová ve smyslu toho sdílení poznání Buddhu na mezinárodní úrovni, je v tom, že my víme, že čím víc bytostí si uvědomí poznání Buddhu, tak tím víc se zmírní psychologická atmosféra napětí v celém světě. Mm. To je příčina a následek, v tom je přímá úměra. Pokud to funguje na jednotlivce, na mě a na Míšu, tak to samozřejmě funguje na každýho. A jde jenom o to, aby se to ke všem dostalo. Takže kdo se k nám chce připojit, budeme rádi, za jakoukoliv podporu budeme rádi, za jakoukoliv přízeň budeme rádi. Opatrujte se, mějte se krásně. Loučím se s tebou, Míšo, děkuju za pozvání. Loučím se s tebou, Klárko, moc děkuju za pozvání, za vaše pohledy, příspěvky a tak dále. A buďte prostě šťastní. Děkuju mi za potrhnutí, děkuju. Děkuji. Děkuji, Budho Majtre, za to, co nám tady otevíráš. Promiň, Míšo. A děkuji taky, Míšo. Vám oběma jsem chtěla teda poděkovat za to, že jak jste laskaví a že v srdce nikoho neopouštíte. Za to já vás moc miluji. A na závěr bych chtěla říct, podle té citace od Míši, jak sdílala tu svoji radost, že si teď teda přeju a modlím se, ať jsou všichni žízniví a ať nakonec tu svoji žízeň dokáží uhasit. A chtěla jsem říct, že vlastně veškerý to volání po lásce je touha po uznání. Je to ta touha potom uznávám tě, zřím tě, miluji tě. A proto říkám teda sobě i vám, protože vy jste já a já vy, uznávám tě, miluji tě takovýho, jaký jsi, jaká jsi. Jste dokonalý takový, jak jste. Už teď jste plní. Klárko, moc to je nádherný, Klárko, děkuju. Zase za tu tvoji hloubku a za ten tvůj krásný nevinný pohled, čistý. To je něco nádherného. Díky. Já jsem ještě něco chtěl dodávat a už vlastně tady tomu nebudu to vyrušovat. Děkuju, Míre. Děkuju, že mi dáš prostor. Já si dělám legraci. Já ti moc děkuju za to si vyřídíme potom. Takhle to si dobírá duchovní autoritu veřejně. Teda nevím, to průšky. Pak vyřešíme na schůzi. Ty lásko. Já ti moc děkuju, Klárko. Děkuji i tobě, Lumíre, tobě za podtrhnutí dnešního rozhovoru. Klárce moc děkuju za krásný závěr. Děkuju, že jste tady se mnou dneska byli, že Lumír přijal naše pozvání. Děkuju za tebe, Klárko, za tvoje krásné pohledy. Chci poděkovat i posluchačům, nebo děkuji i posluchačům za čas strávený s námi. To je vše, víc mi k tomu nenapadá. Všechno jste řekli, přátelé, takže se s vámi loučím a přeji krásný zbytek večera. Ahoj. Poslouchali jste vysílání studia Vzájemná úcta na Svobodném vysílači. Opět se na vás těšíme za týden, v neděli od 17. do 19. hodiny. A odstav všem.